Ale koho pak to tady máme? Nečekal jsem, že tebe ještě uvidím. Vidím, že máte masku. Rozhodli jste se, kteří z vás si ji nasadí? Já se do žádné magie nepoženu. Nejsem zvědavý na jiné světy, nejsem zvědavý na ty vaše hokusy, pokusy, ale udělám všechno pro to, abych je udržel od vás. Já tam musím jít. A jestli chceš jít taky, jestli si myslíš, že já jsem doskažený na to, abych to dokázal zvládnout, pojď se mnou. Až se vrátíš, půjdu s tebou. Přeci jenom ve dvou se ta kniha bude hlídat líp. A ty se vrátíš, o tom jsem přesvědčen. Pokud se vrátím, půjdu rád, když budeš se mnou, po mém boku. Budu ti krýt záda. Dík. Už to umím. Teď už jo. A ty, her, i Vystrio, jsi si vážně jistá, že chce žít. Tohle není místo pro mladé děvčata. Teď mě bylo mladí už dávno ukradeno. Myslíte mi někdo, o co tu jde? Oni ti řeknou potom, ale chtěl bych všechno tě poprosit... Všechno se naučíš za chůze. Jenom jednu věc bych tě poprosit, co jsem si myslel, že už se možná nikdy neuvidíme. Buď tady s těma dvěma a pomož chránit naše těla. Uvidíš, oni ti to potom vysvětlí, ale teď není moc čas. Je zajímavé, že mi začíná připadat, že ti stát na mě i záleží. Nebudeme se pouštět do takových spekulací. Ale říkám si, že jsme možná udělali chybu. Heretičky jako ty bychom neměli věšet. Měli bychom je chovat v klecích pro to léčení. Je to. Může to být opravdu Bertrame. Užitečné. Na tebe dobrý. Možná ztratím slovo u svého bratra, až se vrátím. Nevěšet. Polapit. Skelene, je rozumíto. Jdeme já a Vystria. Pak si tedy nasaďte masky. Tak máte pocit, jakoby samotná ta esence té masky, vaše přemýšlení vtahovala do vás. Máte pocit, jako kdyby veškeré vaše vnímání letělo směrem do vašeho mozku. Ten pocit není, jako že duše opouští tělo. Naopak, jakoby celá vaše entita rostla do sebe a vy ve chvíli otvíráte oči, tak jak kdybyste byli uvnitř sami sebe. Pod nohama máte mraky. Je to dokonce, když se rozhlédnete, jde o mračné moře. Oni jsou podle toho, jak si váš mozek představuje tajemnou barvu. Každý to má jinak. I vy dva to máte jinak. Je to ale oceán. Je z mraků a vy na nich stojíte. V dálce vidíte hory na obzoru. V rámci jedněch těch hor tak vystupuje velká brána, která je tak daleko, že na ní sotva vidíte. Máte pocit, že je vytvořená z nějakého kovu, ale to v tu chvíli není důležité. Máte pocit, jako kdyby se vaše mysl začínala tříštit. Máte pocit, jako kdyby, jak stojíte na těch mracích hory, brána. Jste nesoustředění a najednou prostě, jak kdyby, spatříte sami sebe, promítnete sami sebe prostě do prostoru a rozpadáte se. Odlétávají končetiny, celá vaše mysl odlétá a vás začíná bolet celé tělo. V tuhle chvíli uslyšíte hlas Skelena. Zaměřte se sami na své tělo. V tu chvíli vaše tělo začíná se srovnávat. Nemyslete na okolí, myslete pouze na sebe. Představte si, že existujete, vybavte si, jaké máte nehty, detaily. Vybavte si detaily sami o sobě. V tu chvíli srostete do těla. Výborně. A nyní si představte místnost. Uzavřete se do malého prostoru, daleko od moře, daleko od hor. Pro tuto cestu, pro tuto knihu, je potřeba, abyste byli v menším. V menším, abyste svou mysl dokázali složit do krabičky. V tu chvíli, dříve či později, kolem vás vyrostou stěny. Pro Borgaše možná z kamene, pro Ivistriu ze dřeva, protože je na ně zvyklá. A o chvíli později jste v místnosti. Záleží, jak je velká, to záleží na vás. Představte si ji tak velkou, jak je vám příjemné. Vybavte si ji. Dejte si tam oblíbené věci. Uložte si tam pár osobních předmětů. Něco, co vás charakterizuje.
Já vždycky pracoval v laboratoři. Tato laboratoř pro mě byla životem. V těchto prostorách je důležité vědět, kde se nacházíte. Protože jednotlivé předměty pro vás symbolizují realitu. Já míchal lektvary a tyto lektvary utvářely mé cesty po myslích ostatních. Představte si něco takového, něco, s čím se vám dobře pracuje. Něco, do čeho si dokážete promítnout, jak věci fungují. Mně, když vybouchla kádinka, znamenalo to, že jsem neuspěl, že jsem někde ztratil směr. Ve chvíli, kdy jsem namíchal správnou sloučeninu, tak jsem věděl, že jsem uspěl, že jsem prošel. Celé je to jen o vaší mysli. Všechno tohle se bude odehrávat tady, ale vaše mysl se bude muset napojit na tu mou. A ta má je zatraceně daleko. 250 let zpátky. Ta cesta pro vás bude dlouhá. Ta kniha leží uvnitř mé mysli. Je rozprostřená ve fyzickém světě tam, kde jsou vaše těla. Ale abyste ji vytáhli, tak budete muset ji najít u mě. Poté už ji jenom vytáhnete v té chatě. Ale ta cesta bude dlouhá. Co je to pro Borgaše? Tyto předměty, kterýma se bude řídit. Určitě má sekera. Čekal jsem kovárnu. To byla druhá věc, kterou jsem chtěl říct. Kovárna, sekera, starost o ní. Tím pádem se před tebou zjeví velká pec, kovadlina, kladivo a všechny nástroje, které k tomu potřebuješ. A oheň. Cítíš teplo na těle. Máš zástěru, jsi oblečený tak, jak má být oblečený kovář a máš kolem se všechno, co k tomu potřebuješ. Jen začít kovat. Co je to pro Ivistriu? Rozhodně si hnedka představím mušle. Tím jsem trávila hodně času na vlíkání korálku, vyrábění všeho možného. Taky můj nožík, kterým jsem vyřezávala různý nástroje a dokonce si i vzpomenu na vlasy mojí sestry, protože jsem jí vždycky pletla copánky. Takže se zdá, že všechny tyhle činnosti budeš muset dělat znovu, aby ses dokázala pohybovat. A skutečně. Ve chvíli řekne, udělejte první krok a začněte pracovat. Oba začnete. A v tu chvíli se všechno, co se bude dít, všechno, co si řekneme a všechno, co vy spatříte, tak se bude promítat do té práce. To znamená, já vám budu popisovat to, co se děje normálně. Ale každý úspěch pro tebe bude znamenat vyrobenou třeba zbraň. Neúspěch bude značit rozbitý kus toho. A vlastně vy, tím, že víte, co máte dělat s věcmi, které máte rádi, tak budete schopni tomu čelit. Nicméně pro tuto chvíli si každý představte, že to děláte a já a vy i tím pádem se dokážeme spojit a pracovat už v našem obrazu. Jenom jsem chtěl popsat, jak to funguje a jak si to potom jakoby spodobnit. Protože přece jen cestovat 250 let zpátky pomocí mysli je to taky složitější. Velice brzy narazíte na mou první bariéru. První ochranu mé mysli. Bude jich pár. Zamkl jsem se. Nebudu se za to omlouvat, protože tehdy jsem nevěděl, kdo přijde. Bohužel už nedokážu odemknout, bude to na vás. Budete si s tím muset poradit, já vám můžu pouze říct, co je potřeba. A vy tím dokážete, že jste připraveni. První bariéra. A všimnáte si, že se před váma vyrojí v tom, co si představujete. Vyrojí se všichni ty tři. Vidíte trošičku jinou místnost. A je tam Bertram, je tam Gard a je tam Ruprecht. Před vámi se objeví muž před každým. Za nimi virtuální dveře. To, co je potřeba udělat, je stejné ve všech příbězích, ve všech knihách. Je potřeba začít krví. Protože jen krví se svážete a jen krví projdete. Musí být dost. Protože málo ty dveře neuspokojí. Pokud jí bude ale příliš moc, tak nespoléhejte se na to, že jde o mysl. To zranění bude reálné. Protože vy budete muset zaútočit na jejich mysl, kde se otiskne všechno, co provedete. Jak říkám, nesmí toho být málo, ale musí toho být tak akorát. Stačí jen jednoho. Každý z vás si vyberte jednoho. A získejte z ní dostatek krve, kterou nesete těm dveřím. Jsou tam před váma. Vidíte prostě obrazy všech tří
každému se před váma vznáší nožík. Já přijdu k tomu nožíku, vezmu ho do ruky. Mhm, jo, jde to. Je zase, všechno si to promítáš jakoby do toho kování, ale ano. V tu chvíli v té mysli bereš nožík. A můžu zkusit pořádat sebe? Mhm, ten už projde. Takhle to nefunguje. Víte to moc dobře, říkal jsem vám to už, když jste vcházeli. To nebude o vás. Já vím. Jdu k Ruprechtovi. Mm-hmm. Taky jsem chtěl jít k Ruprechtovi. Ale já nevím, jestli... Já vidím, můžete komunikovat, vy můžete komunikovat, protože jste vedle sebe. Každý vás, vy vidíte, vy jste vlastně ve stejné místnosti v tu chvíli, ale každý si ji představujete jinak. Ale jednáte společně, můžete spolu komunikovat, mluvit, cokoliv. Je to váš společný zážitek. Jenom každý ho vidíte trochu jinak, což není podstatné, ale pro tu naši situaci tady. Měl by to být Ruprecht u tebe a já budu mít Garta. Protože nemá žádné pouto s Bertramem ani s Gartem. Já s Gartem, jo. Pokud je to tak, jak to říká, tak si myslím, že by to měl být náš nejbližší člověk, protože to je to, co on říkal, že by se mohlo stát. Že je sice náš život, ale náš život. Život našich blízkých. Nemyslím si, že to má být úplně náš nejbližší, protože to by tu stáli jiní lidé. Myslím si, že každý z nich je nějaké oslabení pro nás, ale bude určitě lepší, když to neponese jenom jeden z nich, protože to už by bylo na nicméně, pokud Ruprecht a Bertram jsou zranění, tak by to měl být Gard. Protože v tom případě by mohli umřít, pokud to je to, co říká. Měli bychom oba dva vzít krev Gartovi. Protože Ruprecht a Bertram na tom nejsou dobře. To dokážu odhadnout i z balečnického pohledu nějak. Jak tam stojí, vypadají hodně věrohodně tomu, co bylo teď. Takže vidím třeba i, že mají nějaký ty zranění. Dokonce, když se hodně zasoustředíš, což pak už lituješ toho, že jsi to udělala, tak on se vidí, že možná jeden z nich sedí. A tak nějak si i představíš kolem nich tu chatu. Dokonce máš pocit, že mluví spolu. Ale zase Bertram, tomu jsem teď pomohla, vyléčila jsem ho. Ruprecht je na tom asi nejhůř. Nesmí to být moc, nesmí to být málo. Pokud ty dva jsou na pokraji nějakého vyčerpání a Gard je v pořádku. To jo, ale zase když Garta zraníme oba, tak bude potom i on hodně vyčerpaný. A jestli mají ještě čelit nějakému boji, myslím si, že by měl být při síle. Neměli bychom ho zranit oba dva najednou, to by už mohlo být nebezpečné. Začínáte chápat, kam budou směřovat vaše kroky, že? Takže já jdu k Bertramu. Takový je život s knihou. Těžký. Dobře, a kolik krve to bude? Myslím si, že i na jeho výrazu uvidíš, kdy přestat. Pamatuji si, když brali krev mě u druida. To asi poznám. Takže kdo je u koho? Já u Bertrama, s tím, že mám nějakou první pomoc, takže rozumím tomu, z jakého místa to brát, aby to nejméně třeba oslabilo jeho schopnosti. Já u Garta s tím, že vím, jak se choval Kirel a já, když... Kam budáte? Kam budáme? Nebo kam řežete? Jako do ruky sem, do žíl a pak to prostě... Mám taky první pomoc, to zastavím. Já jsem si všimla, kterou tou rukou víc bojoval. Takže bych spíš do té druhé. Dobrá. Taky jsem bral levou. A teda nařezáváte. A spíš bych, jo. Tady bych úplně já nechtěla. Já vím, jak to zastavit. Kam? Ale víš co, tady, teď je problém, že Barče nerozumí anatomii tak dobře. Pořádku, řekni zhruba do míst. Tak, aby se to dalo dobře zastavit pro tebe. Jasně. Dobrá, v tu chvíli řeznete. Skutečně se objeví krev a začne kapat. Vidíte, jak to z nich teče. Ten výraz musíte si říct. Ano. Máš pocit, že bledne. Máš pocit, že začíná... Teď zastavuj. Ve chvíli, kdy ho zastavíš, tak on zmizí. To znamená, ty jsi mu tu ránu nezacelil. Ona kape dál, ale ve chvíli, kdy to jakoby chceš zastavit,
tak no. Už jenom promáchneš a on se rozpustí, ale rozhodně se to nezastavil. A tvoje dveře se otevřou. Bledne. Zastavím v tu chvíli, kdy už vidím, že on... Začíná se motat. No jasně, tak to už... Dobrá, taky. Ve chvíli, se to snažíš zaléčit, tak tvoje ruka jenom projde, on se rozplyne, tvoje dveře se otevřou. Vidíte Borgaše i Ivistriu, jak si postupně nasazují masky. A ve chvíli, kdy jim zůstane na obličeji, tak oni se zamotají a padají vám do náručí, vy je chytáte a pokládáte na zem. Pak se kolem vás rozjistí ticho a vy máte... Vy musíte bránit jejich těla. Pojďte mi s nima pomoct, dáme je do postele, ať se nám tady nemotaj. Beru Borgaše. Ten nám asi trochu přibral. Já se ti s ním pomůžu. Díky. Mm-hmm. Zatím mi můžeš vysvětlit, o co tady jde. A já hodím hereticku někam na židli. Jasně. Nebo nejlépe do postele, to je jedno. No, podívej. Jak bych ti to jenom, ta zhouba tady kolem, to všechno, co se tu tady jako děje, o ty asi víš. Možná trošku jsem něco pochytil, ale nejsem úplně v obraze. Ok, hele, já tomu taky moc nerozumím, ale prostě je to nějaká příšerná nemoc, která konzervuje lidi na stovky let. No a chlápek, který žil tady v této chajdě, tak možná přišel na to, jak to vyléčit, možná ne, úplně nevíme, ale rozhodně o tom věděl nejvíc za celý ty stovky let, co to tady bylo. A napsal o tom knihu. A k tomu, aby my jsme se dostali k té knize, tak museli právě Borgaš, tady Sivistri, jít do jeho říše, někam do nějaké jiné dimenze, kde o tu knihu budou bojovat, nebo se o ní nějak snažit. Potkali jsme tady vlastně nějakého jeho ducha, který se nám tu zhmotnil a vlastně nám něco k tomu řekl. A říkal velice znepokojivé věci, prý, že budeme muset obětovat svůj život, ale ani slaná matka moří netuší, co tím vlastně myslel. No a... Takže je dost možný, že se jeden vrátí. Já nevím, já si fakt moc přeju, aby se vrátili, ale stát se může cokoliv. Tak snad je tam bude ten jejich stvořitel nebo Sargas, nebo kdo to sakra je, ochraňovat, co nejvíc bude moct. A já si přeju, aby se vrátili dřív, než přijde ten člověk. Klíčník? Pokud je jenom z poloviny tak tvrdý, jak o něm mluvíte. Čeká nás nepěkných pár minut. K tomu se vážou další dvě otázky. Povídej, ale... Já u toho budu připravovat a začnu nosit věci a barikádovat, jo, barikádovat tím, okna. Tohle to u toho můžem klidně mluvit. No. Zabarikádovat okna, připravovat okna, dveře. Prvně, kdo je sakra tohle? Bertram Augenstein, autoroidu. Generál 7. regimentu. Ale ani se nepodívám, jenom stojím jako u okna a tam to generál 7. regimentu a jedu dál. Trénuje to poměrně často. Já si všímám, že trošku podivín. Je z nějakého království, říše se to jmenuje, hodně daleko odsaď, vlastně přes celou tu zhoubu, úplně na druhé straně tady tohle toho kontinentu. To by vysvětlovalo to, co má u sebe, jak vypadá. Jo. Ale hele, Bertram je docela fajn člověk. Je sice výstřední, ale je na něho spolech a je to dobrý válečník. A hlavně dělá hodně rachot. Jo. Ale to já taky, když si trochu přihnu. Pravda. A Kirael? Kirael, jak bych ti to řekl? Kirael zradil. Hele, říká ti něco pojem Sargas, Maedras? Že byl s váma na ostrově. Jo, už vlastně. Už jsme to spolu řešili. Při té nemilé, vzpomínáš si tady na při té nemilé události, kdy umřel Artemian, ano. Jo, přesně tak. Tak stalo se to, že prostě se rozhodl v nějaké situaci nasát do sebe část síly té Madras, která nějakým způsobem uchvátila jeho mistra. Takže vlastně kus té síly, aby mu ulehčil. Jinže se ukázalo, že ho asi nejspíš přemohla a
mu prostě hráblo. Zautočil na nás, málem nás zabil. Jenom díky Ivistry přežil Borgaš. A já jsem to přežil ani nevím jak. To jsem vás zrovna asi nehlídal. Protože u toho jsem nebyl. V jednu chvíli jste byli všichni a potom už ne právě, proto jo. Je mi to záhadou, kde se poděl. Prostě přešel na druhou stranu a byl to podraz, byl to fakt velký podraz. A třeba to nemohl ovlivnit. To mi nepovídej, já si myslím, že rozhodně mohl. Třeba stačilo prostě nevzít si kus nepřítele do sebe. Třeba to myslel dobře. Jo, takový známe. Ale prostě, podle mě máš vždycky vůli, podle mě máš vždycky možnost se rozhodnout, jestli něco takového uděláš nebo neuděláš. A on se evidentně rozhodl. Borgaš mu to rozhodně nemůže zapomenout a až ho potkám, tak si s ním budu chtít hodně, hodně vážně promluvit. Takže žije. Když jsem ho viděl naposled, tak ano. Kráčel si to směrem k Madrasiným vojákům. Takže z našeho spojence je náš nepřítel. Přesně tak. Bohužel takový torčení nepřítel mého nepřítele, můj přítel, se obrátilo vlastně proti nám. Nevím, celý ten letenci. To není milé. Sice jsme spolu měli nezrovna vřelý vztah a jisté výtky mezi sebou, ale je to škoda. Co ti budu povídat? Život je svině a užívá si to. Ale dost tady o nás. Co jsi dělal ty celou tu dobu mimo z toho, že jsi nás sledoval, jak už jsem pochopil? Já jsem vám říkal, že na vás budu dávat pozor. Jsem rád, kamaráde, že jsi své slovo splnil. No, mimo to po vás jde zlaťák, jak už vám řekli. Myslím, že to má co dočinění s tebou. No, to se tak asi, to šlo kolem zrovna, víš co, já jsem si v dobré víře zapůjčil pár desítek, stovek. Peněz, klasika. Zlaťáků, na dobrý chápu. Účel. Má to co dělat i s Elou, která zemřela v sobce. Oh, to bylo nemilé. To bylo velmi nemilé, to mě opravdu mrzelo, protože ta holka měla elán, ta holka měla nadšení. Ale byla na špatném místě ve špatný moment. To jsme byli, myslím, všichni zrovna tou dobou. Jenom tak přemýšlím, jestli tady v tomhle světě je vůbec jako správný místo. Tady můžeš být všude na špatném místě a špatným momentě. Je to zajímavá úvaha, nicméně s Kirelem bychom to určitě rozsekli tak, že on je vždycky na správném místě. Jo, to je pravda. No. Já se obávám, že jestli potká Borgaše, tak Borgaš ho rozsekne úplně 100%. No, třeba by si dal ještě pomoct. Nicméně, jak říkám, měl jsem vás prakticky pořád na očích, až na výjimky. Jde po vás spoustu lidí, spoustu agentů. Nejenom od Zlaťáka, ale i ostatní. No a počkej, neměl ty si s ním taky nějaký nevyřízený účty? Jo, podařilo se mi zabít jistý počet jeho agentů a špehů a vrahů a podobně. Ale pak už si začali dávat pozor a ztratili se mi z hledáčku. Garde, kamaráde, pravdě, jsi prostě frajer. Díky. Pravděpodobně poznali můj rukopis. Jo, ono se to těžko přehlédne. Jedna šipka, podčelist, člověk... Asi změnili svoje běžné manýry, řekl bych asi takhle. Nedokážu je teďka vysledovat, vystopovat a zůstávají mi skrytí, takže se spíš zaměřím na to, abych sledoval víc vás, než je. Rozumím. Asi tak. To jsem rozhodně rád. Ale šlo vám hodněkrát o život zatím. Myslím si, že nemáme ani jako jiné situace, než u kterých by nám nešlo o život. Pravda. Nicméně nevím, jestli je to mým přičiněním, že po vás jdou tolik, nebo za to můžeš i ty, jak vyšlo nedávno na povrch. Možná jsem trochu přidal pár kapek do toho celého poháru, který tak trochu přetéká. Možná už se rozlívá po stole a podobně. Ale to je prostě, život je tvrdý. Ty to přece znáš sám, musíš se o mě trošku ohánět, prostě mít trošku ostrý lokty a nebát se občas zariskovat, abys dosáhl něco, něčeho většího.
A já, kamaráde, jednou budu mít loď. A bude ze mě kapitán. A tady tenhle ten pán mě naučí, jak velet. Že jo, Bertrande? Kdybych uměl velet, tak už dávno pracuješ a nevykecáváš se tady. Promiň, ale ještě nejsem ve tvý posádce. Ještě to takhle fungovat nemůže. S tímhle přístupem ani nebudeš. Ještě není v 7. regimentu. No, pracujeme na tom. Každopádně, pojďme se na ně připravit. Děkuji, Ruprechte. Už mám dvě okna zabité, víš co? Skříně přenošené. Kam bych co? Stůl, jo, stůl už je u dveří. A, výborná práce! Teda, nechtěl já jen přemýšlím, jestli je dobrý nápad bránit tuhle chajdu přímo zevnitř, kde nám tu leží dvě bezvládná těla. Nebo se pokusit skryt venku a bránit ji i zvenku. No počkej, ale když tě objeví zvenku, tak tě můžou obestoupit a dostat do kleští. Tady máme ale přeci jenom velice... V momentě, kdy se provalí jakákoliv díra do téhle místnosti, tak budeme pravděpodobně mrtví. Tak jsme tu tři, můžem každou díru může udržet jeden z nás. Kolik je tam oken třeba? Tři. Geniální. Pozdře. Je prosvícená hezky. Teď už teda bylo něco míň. Právě no. Světlo, malej prostor, dá se to bránit, ale přece jenom nemáš možnost manévrovat. Když tak mluvíte o tom bránění, tak si všimnete, že se uprostřed místnosti zhmotní dva nože. Jakoby ze stejného materiálu, ze kterého byl ten muž, ten skelet, který s vámi mluvil, tak prostě tam visí ve vzduchu obrysy, jako kdyby se mlha skondenzovala a jenom udělala prostě obrys zbraně. Tak tam tak jako visí. Já už se tady nikdy ničeho nedotknu v téhle místnosti. Já k tomu tak jako jdu a tak ten nůž jako zkusím chytit. Nic se nestane, projde tebou. Doufal si, že ti démoni zas pomůžou, co? Ha! Borgaši, teda, co to říkám, ale... Garte, před tebou se objevuje stejný obrys Borgaše. Kouká jakoby na tebe, ale vidíš, že kouká skrz tebe. A vidíš, jak bere jeden nůž. Před sebou, Bertrame, se stejně skondenzuje i Vistria. A drží v ruce ten druhý nůž. Než stihnete jakkoliv zareagovat, vidíte, jak s ním máchnou proti vám. A vám se tady, odsud, rozlije ohromná bolest, která začíná stoupat do celého vašeho těla. Vidíte, jak oni jakoby přiskočí a jejich spektrální obraz drží jakoby tu vaši ránu jakoby otevřenou. A z vás prostě utíká život. Co se to děje? Začínáte blednout oba. Bertrame! Karte! To jsou zas ty čáry. Bolí sedni vás zevnitř, máte, kdyby vám srdce pomalu přestávalo být, kdyby z vás utíkala reálná krev, ale neutíká. Borgaši, proč mi to děláš? A najednou vidíte, jak Borgaš i Vistria přiskakujou a chytají vám tu ruku, ale v tu chvíli se to stane, tak se rozplynou a vám přestane utíkat život. Cítíte se slabý, ale dosedáváte. Oba dva máte únavu tak, že budete mít minus 4 ke všem hodům. Koukám na to, jestli je tam nějaká krev nebo něco takového, nebo nějaký fakt fyzický zranění. Ježi, co se to stalo? Co se to stalo? Všech krakenů? Já vůbec nevím. Jak se cítíš? Doufám, že se ten velký chlap jen tak neukáže. Garte? Jsi dobrý? Viděl jsem Borgaše, nevím, proč mi to udělal. Já jsem ho taky viděl. A to mám asi za to s tě uklecí. To mě podrž přece by... to mě nesedí ani na jednoho z nich, to bude nějaký trik nebo test. Cítím se, jako kdybych týden nespal. To bude... Posaďte se, lehněte si, chlapi. Přinesu nějaký polštář nebo něco takového. Není čas ležet. Teď si trošku odpočiňte, ještě tu nejsou. Trošku to prodejchejte, jo? Jste bledý jako smrt. Takhle nemůžete pořádně bojovat. Mám tam nějaký dílo nebo něco takového? Jo, něco asi. Jo, tak zkusím nějaké, asi nejspíš plody. Dejte si, hele, tady jsem nazbíral nějaký borůvky a jo, trochu jahod. Hele, možná tady mám ještě trochu toho uzeného králíka. Najeste se, kluci, trochu.
Prechte, já se bojím, že... To úplně nebude ono. To teď bude hodně na tobě. Zvenku se ozve v tu chvíli tohle on řek, tak zvenku uslyšíte hlas. Ne, pane, nechte mě prosím, ne, já si tohle vydělával celý svůj předešlý život, ne, nemůžete mi to sebrat, ticho. Že se tam podívat jako do nějakého okna, jako který míří tam, že by tam byl nějaký aspoň bříška, že jo, někde tam kousek. Pozval se tam někde z prostoru. Poznává tam ten je vás? Tma, předpokládám. No, tam je tma, ano. Jasně, koukám tam, jestli tam něco máš není. Máš pocit, že jedna z těch paralyzovaných bytostí, která tam stále, jste vcházeli dovnitř, tak když na ní tak koukáš, najednou zaslechneš. Já pracoval pro toho pána, nosil jsem vědra s vodou, abych vydělal, protože úroda nebyla úroda, já jsem na tu minci šetřil celou dobu, aby jsme dokázali přežít. Nemůžete mi to sebrat, prosím, ne. A ticho. Viděl jsem to člověka. Ta postava který... stojí, jenom stojí úplně jak paralyzovaná, hezky otevře oči, začne mluvit, aniž by se hýbala, a pak zase konec. Ale vychází z něj ten sten, přestože mimika absolutně neodpovídá. Co to je tady tohle? Něco nás určitě chce dostat ven, ale to budou zas nějaký zatracený čáry. Ještě zkontroluju ty prostě okna. Je tam komín? Nebo krb? Jo, je tam krb i komín. Ve chvíli, kdy přicházíš tomu krbu a komínu, tak z druhé strany té chajdy, tak zaslechneš tentokrát ženský hlas. Mé jméno je Vilma, já pletla košíky. Ne, nemůžete mi to se... Musím něco krmit své děti, prosím, nechte mi nic... Opět zase mluví, aniž by se kvůli hýbala, ale vychází z ní prostě srdce rybístem. Prosím, neberte mi mé mince! To je může brát nějaký prachy! Teď nic nemaj! Tomu si kůž přidělám, normálně se šípkama, a tím komínem se prostě chci vydrápat na vrch. Vidíte, jak se Ruprecht vrhnul do komína, ale... Chvilku tady počkejte, jdu se mrknout, co se nám děje! Doufám, že tam nehoří. Ne. Neměl bys líst sám ven. Ne, myslím si, že se mi tam stane něco horšího, než tady vevnitř. Se ozývá tím komínem. To já nelezu. To je pravda. Když vidím, co se stalo teď nám, tak je to asi úplně jedno, kde jsme. A já se pomalu přesunu k oknu. Tam se tak jako ovšou tu stěnu. Vyhlížím ven a koukám. Já si připravím kuši. Chvíli později. Vzhledem k tomu, že k fyzickému boji to asi není úplně ideální teď, takže... On ani ten nadálku nebude nic moc. Připravíš si kuši, ty si připravíš taky zbraň, ty vylezíš z komína a všimneš si, že ty postavy, co jste okolo toho baráku, tak zase jedna z nich začne mluvit. Odstupte! Ne, ty peníze jsou součástí mého dědictví! Ty si předáváme v rodině! Nedám vám nic z toho! Ticho. Všechny ty lidi tady... Někdo pokrat. Jaký prachy. Tak jako trošku vlastně zavolám. Hej! Co chcete? Co to je za zprávu? Jak tomu máme rozumět? Ticho. Až o chvíli později. Jedna z těch soch, která má ale u pasu meč, tak se ozve. Neustoupím ani o krok. Jsem placen. Je to moje čest. Já své slovo držím. Ne. Budu vám bránit. Budu s vámi bojovat. Ticho. Všichni ty lidi dole ztratili svoji duši kvůli penězům. Slyší to jenom on, nebo to slyšíme? Všichni to slyšíme. Ano. Takhle různě kolem té chajdy se to ozývá. Z těch naprosto paralyzovaných lidí, kteří se zahučím dolů do toho komína. Chlapi, napadá vás něco? Nejsem si jistý, jestli ty slova jsou určená pro nás. Každého z nich chce někdo okrást. To jo! Hele, nemáš s tím, Garte, něco společného? Ty jsi přece... No, vlastně... Promiň, ty seš vrah, to je něco úplně jinýho. Vylepšuješ to. Já fakt tomu nerozumím! Jenom si všímáte, jak jedna z těch postav, vlastně asi vy koukáte třeba s tím oknem, tak jedna z těch postav přestane být paralyzovaná, tahá od pasu meč a vybíhá směrem na vaši chatu. Zavřeno. Hele, tamhle ten vlevo! V tu chvíli mě naskočí do toho okna, to okno se rozbije až po ty dřeva, který si udělal.
on odpadne dolů, tam se svalí. Bylo to těžší, než jste čekali, že? A neznáte důsledky. To se velice často stane. Nemůžete znát důsledek toho, co uděláte. S knihou v ruce už takový luxus mít nebudete. Zase se vám rozostří obraz, vracíte se zpátky do svých vizí a jedete dál. Opět narazíte na určitou překážku. Ty kováš, celou dobu si koval, jenom ve chvíli, kdy prostě si bodal třeba, tak ti prostě třeba ujelo něco, nebo si rožnul oheň příliš a tak dále. Druhá překážka se blíží. Stanete se do místnosti, všimnete si dveří na druhé straně. Je tam váha. Přičemž na jedné straně vidíte závaží, na kterém je napsáno 10, od něj jde kladka a tam je mistička. Po vaší levé straně, je to taková chodba vlastně rovní, po vaší levé straně stojí 10 vesničanů. Každý takhle má ruku a v ní má jednu minci, na který je jednička. Na opačné straně, po druhé straně, tak je velice bohatě vyhlížející muž, který sedí na trůně a kolem něj jsou gardisti. Je tam třeba 5. A vidíte, že má v ruce váček průhledný, ve kterým je těch jedničkových minciček 10. Myslíš, že je možné vzít mu část jeho peněz? Část nebo všechno? To je otázka. On to i říkal, jestli je svět furt takový, že bohatí jsou nad těmi chudými, král nad sedláky. Za mě jeden bohatý lepší jak 10 sedláků. Ale nevíš, co ten bohatý, jaký je a co dělá. Ti gardisti mají. Jací jsou ti vesničané. Mají halapartny. A oni jsou jako, že by ho budou bránit. Zdá se to tak. Kolik je? 5. Když přistoupím k tomu bohatému, děje se něco? Jenom přistoupím. Vidíš, jak ten gardista se zvedne, chytne tu halapartnu a ty si v průzoru všimneš ty loučky před tou chatou, jak tam byly ty zmražení lidi, tak si všimneš, že ten gardista se ti najednou promítá do jednoho z těch stojících. S tou halapartnou. Ten jeden z těch stojících, do kterého on se promítá, tak má u pasu meč. Já přijdu k tomu, nebo blíž, a zeptám se toho bohatého. Pane, dal bys mi své mince? V žádném případě. Můžu se zeptat proč? Protože jsou mé. Pomohl by zachránit mnoho životů? Nezajímá mě to. Ale před tebou stojí taky gardista, když s ním vidíš. A taky vidíš, jak se promítá do jiného z těch lidí před chatou. A ten má taky u pasu meč zmražený. Ty lidi před chatou jsou blízci toho Skellena. My jen nemůžeme zabít. A když přijdu k těm na té levé straně? Všimneš si, že ve chvíli k němu přijdeš, tak on takhle tu mincičku začne střílet. Ne, nemůžete nám sebrat to jediné, co máme. To byste přece neudělali. A v tu chvíli se ti promítá taky do jednoho z těch před chatou, ale všimáš si, že ti u sebe žádné zbraně nemají před tou chatou. To není o jednoduchých rozhodnutích. Tady toto je o složitých rozhodnutí. Jednoduché rozhodnutí je zabít tady těch, nebo vzít peníze tady těmto na té levé straně. Složité je vzít 10 minci tomu velkému. Toto není o jednoduchých rozhodnutích. Kdyby to bylo jednoduché, tak by to nebyla zkouška. Přijdu k tomu, ne tomu pánovi, ale k tomu gardistovi. Mm-hmm. Proč ho chráníš? Je to můj úkol. Nemohl bys chránit ty na své straně? Přísahal jsem. Komu jsi přísahal? Jsem placen. Je to můj život. Kolik mincí? Je to má čest. Máš u sebe nějaké mince? Je to můj život a má čest. Neustoupím ani o krok. Chci se měřit. Tímto? Ano. A budeš vždycky? Budu stát za svým pánem. Je to mé slovo. Jaká škoda, že pán nemůže dát 9 svých mincí? Může dát 10. A? Já jdu k těm sedlákům. Mm-hmm.
Ne, pane, my nemáme víc. Já tě nechci, já vím, že nemáš víc. Mně je to strašně líto. To všechno, co máme, to nemůžete udělat. Nemám nic u sebe vůbec? Přece nám neseberete i to jediné, co máme. Můžu jít k té váze? Aha. A zvednout to závaží. To nejde. Nejde? Na tom závaží je tvrdošíně napsáno 10. A když se snažím sám zatlačit na to? Absolutně nemáš šanci. Mám šanci. Máš pocit, že tvoje reálná síla tady vůbec nemá žádný význam. Zeptám se toho vesničana, u kterého stalo. Kdo jsi? Mé jméno je Willard. Co děláš? Jsem sedlák. Dlouho jsem tuhle minci šetřil, aby jsme měli na jídlo přes zimu, protože úroda nebyla letos. Bylo to složité. Jak jsi tu minci vydělal? No, musel jsem nosit hodně vody pro vedlej, tamhle pod toho pána. Musel jsem mu nosit vodu neustále, každý den 8 hodin denně, přestože jsem musel pracovat i na poli. Bylo to hrozně složité. Celé 3 měsíce jsem to tak dělal. Jsou to tví přátelé? Ne, neznám nikoho z nich. Prosím. Kdo jsi ty? Zeptám se hned někoho vedle mě. Nebo já do toho skočím. Pracoval jsi pro tady toho pána? Všichni pracovali pro toho pána. Všichni velice tvrdě, jak chce. Sakra. Já jdu za tím pánem. Aha, jdeš mě. Co musím udělat, abych dostal 10 minci? Ne, nikdy je dostaneš. Proč? Protože ti je nedám. Tam ti taky dostali minci. Já bych chtěl taky pro tebe pracovat. Nedostaneš mé mince. Jak je to můj poklad. Těchto 10 mincí se nikdy nevzdám. A jak jsi je získal? Jsem bohatým mužem, jsem dědicem slavného rodu. My máme spoustu takových věcí. No, když máte spoustu takových věcí, co je 10 proti tomu? 10 je spousta. To je velká část mého majetku. A tu vám nedám. Tu nedám nikomu. A proč dáváš peníze? Neobtěžujte mě, nedám vám nic takového. A dávejte si pozor, mý muži jsou připraveni. Sledují vás. Jste mi podezřeli. Odstupte. Jdem dál. Je to o tom, že nebudeme dělat jednoduché rozhodnutí. Že to bude těžké. My musíme zabít těch 10. Nebo musíme vzít ty peníze těm chudákům, abychom mohli se vypořádat s tím bohatým nějakým způsobem. Aby je ne... Já nevím. Aby je neotročil? Aby si zkusil najít jinou práci? Jak jim to říct? My nevíme, jak to ovlivní. Hlavám se vám ozve. Pokud nedokážete dát dohromady 10 mincí, pokud se nedokážete rozhodnout a dát dohromady to, co je potřeba pro to, abyste mohli pokračovat ve svých úkolech, pak nemůžete držet knihu. Naš úkol je daleko větší než 10 minci. Je v podstatě jedno, jak je dostaneme. Budeme muset vzít těm 10, co je vlevo. Každopádně, jak už jste tam dlouho, tak začínáte cítit, tak se vám... Jak vám z rukou začíná sálat teplo. Začínáte se sami sebe navzájem jakoby tlačit. Máte pocit, že vám hořejí ruce. A jak vezmeme 10 minci pánovi, který má 5 gardistů kolem sebe? Zkusím to. Jdeš k němu? Přijdu k němu. A natáhnu se, nebo... 10 mincí je pro tebe část tvého majetku. Odstupte! Neodstoupím. Gardista přestoup. Odstupte nebo zaútočím. Neodstoupím. Tak se na tebe rozpřehuje. Tak tam vkládám já. Tam a chytnu mu tu zbraň. Ve chvíli, kdy chytneš, tak on se rozpustí. A ty si všímáš, jak ta postava, do které je promítnut, ta s tím mečem u toho pasu, před tou chatou, kde jsou ti vaši, tak jak se najednou probere, tasí meč a jde směrem k té chatě a v tu chvíli přestaneš vidět tam. Bývají 4 gardisti.
Já okamžitě, když se tady toto stane, tak se kám po ruce toho pána. V tu chvíli to uděláš, tak ti do cesty skočí dva gardisti. Ty ten útok nedokážeš dokončit, protože oni se ti zastoupí tu cestu. Ty je prosekneš oba, oni zmizej. A jejich promítnutí, opět, jsou to dvě zmražení lidi tam před tou vaší chatou s mečema. Tasej oba a jdou směrem na chatu. No pokračuju furt k těm. Počkej. Potřebuji... No to je jedno. Pokud je to tak, jak to vypadá, tak je lepší 6 než 10. Těch 10 nemá zbraně, těch 6 jo. Je tak. To víš, to jsi viděl. Já jsem to viděl, to je pravda. Chápeš, když... Vždycky, když odzbrojíme nějakýho, tak do jejich... Nejspíše do reality se ozbrojí nějaký vesničan a jde na chatu. No teď už je... Ale... Teď už je to asi jedno. My potřebujeme, aby... Potřebujeme 10 minci a už mě tady není dobře. Každopádně vidíš, jak se z toho měšce, jak zmizely ty tři, tak se vykutálí 6 mincí, který dojedou k vám. 6 minci? Hmm? Z těch tří gardistů. Tomu pánovi. Co se to děje? 4 sedláci. Jdem. Ne. Další dva. Ne, tak další oni dva. Budou, ale oni jsou ozbrojení a ti nejsou ozbrojení, tak radši dva neozbrojení. Ale já věřím našim mužům, že zvládnou. Jo, potom co jsme podřezali a nevíme, jak to zastavit. Jemu zbydou minc, jemu zbydou ochranáři. Stačilo odzbrojit 3 a máme 6 mincí. No. Odzbrojíme další dva. A už budeme mít 10. A je to 5 ozbrojených mužů na těch 3, co jsou v té chatě, kteří jsou skoro mrtví. To radši vezmu 4 mince sedláků a budou sice 8, ale 3 budou mít teda 5, 7. Teď má tu ten klacek. A já jim věřím, že to zvládnou. Můžeme se rozhodnout jinak? Nemůžem, že? Můžeme se každý rozhodnout jinak? Je to na vás. Jste tam spolu, stojíte teď do sebe? Já jdu do dalšího... toho jednoho gardisty. Kdybyste já zareagoval rychlejš, jde do gardisty, další jeden zmizí, vidíte muže před chatou, jak tahá meč. A další dvě mince se skutály k vám. Děláme to postupně, oni nezautočí hnedka najednou. Já to víš jak? Doufám v to. Já už jsem přeběhl na druhou stranu a beru dvě mince z dvou sedláků. Dobře. Ne, pane, proč to děláš? Je mi to líto. Dva lidi bez zbraně, tam vidíš, že prostě se rozhlédnou a jdou směrem na chatu. On se otevřou dveře, to se zatíží a slyšíte skalenou hlas. Já koukám podle vašich reakcí, že přesto, že jste říkali, že váš svět, za který budete bojovat, je dobrý. Ale je pravda, že jste neříkali, že je úplně dobrý. Přesto se zdá, že i ti lidi s nejčistšíma myšlenkama musí dělat občas zlá rozhodnutí. Žel. Nepopravili jste 10 sedláků. To se mi zdá jako spravedlivý obchod. Takže pokud si troufáte projít dveřmi a věříte, že jste udělali správně, tak ty dveře vás nepopraví na místě. Pokud chcete, běžte. Já jdu. Taky jdu. Jakmile procházíte rámem, tak ten se začne střást. Vy si všimnete dvou obrovských čepelí, jak si jedou asi do třetiny cesty, ale nechají vás projít a vyjedou zpátky. OK. Tak. Zase chvíli ticha, vracíte se ke kování, vracíte se zpátky. Cítíte určitý tlak, který na vás tlačí. Tlak, co na vás tlačí. Cítíte určitý tlak, který vás zaráží do země, přestože děláte svou činnost. Ta výheň je složitější, ty mušle je těžší najít, zaplétat vlasy je náročnější. Dostáváte se vlastně do hloubky těch světů a těch let, který ten Skellen vlastně, ježiš, 250 let, je to daleko. Navíc on je nemilosrdný. A jste v další místnosti. Okamžitě, jakmile vstoupíte, tak tušíte, že to nebude dobré. Tahá od pasu meč a vybíhá směrem na vaši chatu. Zavřeno. Ale tamhle ten vlevo! V tu chvíli naskočí do toho okna,
To okno se rozbije až pod ty dřeva, který si udělal. Ten on odpadne dolů, tam se svalí. A začne vstávat. Beru kuši a řvu. Hej chlápku, zůstaň dole, nebo ti to napálím do hlavy. A začne loktem do toho. Já jdu k tomu oknu. Tasím meč. Není mi úplně dobře, takže se omlouvám za všechno, co teď uvidíš. Každopádně on už vystřelil. A co když za to nemůže? Tomu chlapovi proletěla šipka hlavou. Ne! Co když to nemusíme zabít? Nabijím další. Teď je po něm. Vypadá to, že na to už je pozdě. Otočíte se a všimnete si, že i Vistria, že i Vistria ruce se začínají, asi možná jste z toho nevšimli, ale máte pocit, jak kdyby z nich vycházel dým. Takže ona se tam někde... Jo, ne, počkej, jasně, ona tam leží. To její nevědomí tělo, jak leží, tak možná jste si nevšimli předtím, ale teď prostě jenom takový jemný kouř, který jí stoupal z dlaní, ale už je pryč. Máte pocit, že má takový malý vřítky na dlaní. To vidíte vy dva, já jsem na vrchu, jako nevím. Kdo si to s náma hraje tady tyhle ty hry, sakra? Myslím, že se něco děje tam, kam šli. Jo, to každopádně. Jejich těla a odrazy, řekl bych. Jelikož jsme je viděli, asi zažívají něco, co se projevuje i tady. Ale proč na nás zautočili? Proč nezautočili všichni, když nás chtěli dostat? Ve chvíli to řekneš, tak ze dvou stran další dva tasej meče a běží přímo na chatu. Jeden do toho stejného okna a ten druhý ke dveřím. To budu řešit já tím pádem. Vždycky se svalej, vůbec nevidíte v jejich obličejích jakoukoliv jako verzi života. Vždycky se vstanou jak hadrý panáci, zvednou ten meč a zase... Myslím, že slova tady nic nevyřeší. A když vidím, jak nabíhá do toho okna, chci do něho skočit, tak mu tam ten meč jakoby nastavím. A normálně ho jenom zapšu prostě vší silou ramenem, protože nemám sílu. No a fakt se mu o tom snažím nastavit, jestli je fakt jako tak hloupý a skočí mi na něho nebo ne. Mm-hmm. Co děláme s tím Gard a Ruprecht? Gard? Asi obdoba. Já už si tak jako... Dveřma prostrčím zbraň nebo cokoliv, co tam... Mm-hmm. V té chadě vlastně nic jiného asi nebude, že? Použitelného jako zbraň nebo oni to tam vykradli. To, co máš sebou, jinak to je prázdná. Šipky plitvat nechci, takže taky nastavím rapír. Čekám, co tam dole bude, protože vím, že tam jsou ty dva borci. Oni asi jako naběhnou, dostanou prostě těma mečema a odpadnou. Oni jak naskočí, oni vlastně naskočí normálně taky, napodnou se na oboje vaše meče, ale tím, že šli ramenem, tak vy jim probodnete jen ty ramena. Oni začnou skučit. Nemůžu ustoupit, moje čest mi to zakazuje. A zase. A znovu na ten meč. Chcela se napíchnout, pokud to tam necháváte. Jo. Moje slovo je svaté, moje slovo, já moje slovo, já vždycky chtěl být jenom čestný. A pak se na to nabudnou, zůstanou na těm vyset. Má slovo je pro mě vše. A odpadnou oba od té chaty asi současně. Co se to tady děje? Ruprechte. No? Jak jsi na tom? Já jsem na tom dobře, jenom jsem úplně vyděšenej. Co se to tady u slané matky moří děje? Tohle se neděje správně. Ty lidi, počkej. Nemusí umírat. Lidi tam umírají pro čest. Pro čest, dobře, tak umírají pro čest. Proč pro boha umírají pro čest? Taková blbost. To je na další povídání. Ale já nevím, jestli chci... Ale podle mě umírat nemusí. No právě. Umírají zbytečně. Nemusíme je zabít. Co navrhujete? Nechat je zabít nás? Čest, nebo peníze, nebo co já vím. V tu chvíli další, vidíte, že zase další, vytáhne meč jeden a rozbíhá se proti dveřím. Kolik jich tam ještě je takhle, jen tak mimochodem. Asi 25 bylo na začátku. Chlápku, no tak stůj! Zase vyběhne a ty dveře, oni jsou trošku starší, takže začne to štrhávat. Vidím ho? Mhm. Namířím. Tohle se mě vůbec nelíbí. Ale budu to dělat dál. Chtěl někdo zareagovat? Někde ovládá. Takže zase do hlavy a on zakomíhá a padá na to. Zatracená magie. Nabijím další šipku. Kdybychom našli to, co je ovládá, nemusí zbytečně umírat. Dobrý. V chvíli si všimnete dvou dalších, ale tohle vypadá na ženu a muže. Nemají žádné zbraně, které by vytáhli. Opět rozeběhnou se k tomu vašemu domku, ale jdou tak jako opatrně. Tak říkají, ne, my vám nechceme nic udělat, ne, my chceme jenom žít své životy, ale začínají strhávat to okno taky. Ne, proč se nám to děje? Ne, my jsme jenom pracovali tvrdě, abychom uživili své rodiny. A zase utrhnou tu z té pryčny. Dobývají se vám dovnitř prostě. Jasně. Vylezu na ten, z toho komína ven,
seběhnu z té střechy, seskočím dolů, to je jako jedno. To nějakou dobu potrvá, jasný. Takže ještě kluci můžou reagovat jasný. Jinak. Já se půjdu podívat na Borgaše. Ne, prosím. Borgaš vypadá v pohodě. Prohlídnu něco. Začneš ho prohledávat, zdá se ti, že s ním nic není jinak. Je nevědomý a jenom leží. Co dělá Gard? Já si navštím Ruprechta nahoře. Ale ty lezeš daleko rychlejší než on, to už víme dávno. Ale zase jsem unavený, takže to znamená, bude velký špatný taky. To znamená, ve chvíli, ty vylizáš z komína, tak on jakoby klouže po té střeše. Každopádně vidíte, jak jeden z nich už jako vylomil z toho okna a teď už se jakoby sápe dovnitř. Ten druhý zatím se snaží porovat s dveřma, ale tam se nic moc neděje. Sápe se dovnitř, ta ženská nebo ten chlap? Ta ženská. Okay. Ne, tak prosím, já cíl. Nechtěla nic udělat, já jenom pletu košíky. A jde a už jakoby prolezla dovnitř. K tý ženský prostě zadu jako zachytit. Vytáhnout ven a pašku to... za nohy, tak tam. Jasně, pojď sem ženská. Vemu tu pažbu a prostě ji omráčím. Nebo to je můj cíl, prostě vzít tu kuš a normálně prostě do hlavy ranou obráčit. Ty prohledáváš a ty? Já hledám, jelikož je večer, tak asi nějaký zdroj světla, že aby jsme tam viděli. Takže můžeš založit loučí klidně, to asi no spíš jako oni, jestli okolo jako mají nějaký zdroj ne, světla. Nemá nikdo ne, nic. Takže je spíš jsou tam jako stíny jenom. A jenom se ozývají ty všichni chodí, jsou tam teda nehybní, letargičtí, takže tam není poznat, jestli je tam někdo dominantní, kdo by třeba je mohl kontrolovat. Ne, pár z nich mělo zbraně a většina z nich je bez zbraní. Na vás vybíhali vesměs se zbraněma, teď ti poslední dva jsou bez nich. Působí to tak, že kdybych slezl dolů, že by chtěli cíleně zautočit třeba na mě? Nebo jdou vyloženě po té chatě? Ale ve skutečnosti, ve chvíli se nad tím zamyslíš a všimneš si, že on se skočil, v tu chvíli on jí tahá, se neděje, tak si všimí, že ten muž u těch dveří tak se odendal. A teď vidíš, že pomalu se plíží k směrem k Ruprechtovi. Aha. Takže nejdou po chatě. A pak se rozebíhá. On když začíná pacifikovat tu ženskou, on se rozebíhá a vidíš, jak jakoby... A Ruprecht ho pravděpodobně neví. Ne. Takže na něho prostě skočím ze zhora, no. A problém bylo. Přistál si na něm, asi to děláš nerad? Je to ne, na to... rád to nedělám, jako, protože jako, ty lidi očividně za to nemůžou. Je to na tobě poznat. A nechci zabít nevinný prostě lidi, kteří za to nemůžou, no, ale nedá se svítit. 11. Tady asi není o čem. Dopadáš, jsi unavený, ale instinkty v tobě fungují a on šel po něm, je zaměřený. Navíc to vesničan zjevně. Když dopadáváš, probráváš ho, no, okamžitě umírá. Ty jsi omráčil. Otočím, podívám se, ale co se tam ale ve chvíli jsi omráčil, tak jsi zjistil, že její lebka je křehčí, než jsi čekal. Já si najdu nejbližšího člověka a úplně tak jako nasupenej, já už tohle to nevydržím, co po mně chceš, co po mně chceš, chtěl aby šel do Sivropádu, já jsem tady, tak mě sakra řekni, co po mně chceš. Jenom se mu kejve hlava. Hej, no tak. Vrátí se zpátky po fustu. Teď zbláznění tady tohle. Bandu nějakých nájemných žoldáků bych měl radši než tady tohleto šílenství. To mi povídej. Myslím, že něco přehlížíme. Pojďme se nad tím zamyslet. Celou dobu, co jsem tady, jenom poslouchám. Ruprechte, ty šílený zhoubáci, co útočili na to zámostí, mě říkali jménem, říkali mi o stříbropádech, říkali mi prostě někdo, kdo je ovládá, chce, abych přišel přímo tady sem. Proč by někdo, kdo je ovládá, chtěl, abych přišel přímo tady sem? Do toho místa, kde to tady prostě máme přímo pod nosem věc, která tu zhoubu může zničit. A může být sebevrah! Potom, co jsi to řekl, a tvoje slova dozněla, tak vidíš, jak se před tebou začne kondenzovat postava. Stejně tak před tebou, stejně tak před tebou. Každý z vás, ať už jste kdekoliv, tak stojíte a všímáte si, jak ta mlha, jak předtím vytvořila ty nožíky, tak se před váma začíná zhmotňovat. Před každým někdo. Vidíte před sebou podstavec, na kterém jsou tři kalichy. Na jednom je napsáno jméno Bertram, na druhém Gard, na třetím Ruprecht. Před každým z těch kalichů se objeví postava. Před Bertramem stojí Dagobert, před Gardem Will,
Víš, že je to Will, přestože jsi ho nikdy neviděl. Před Ruprechtem stojí Artemian. Rozhodovat sami za sebe a obětovat svůj život je výsada hrdinů. Obětovat životy cizích je prokletím těch, co rozhodují o životech. Je to prokletím, mohu říct, hrdinů. Před vámi je zkouška, za kterou nejsem rád, ale už ji nemohu zvrátit. Vaši přátelé, kteří jsou venku, tak tyto osoby, které vidíte, jsou pro ně z nějakého důvodu velice důležité. Utváří jejich charakter, utváří jejich osobnost, utváří to, kým jsou. Pokud by je neznali, nepoznali a nemohli s nimi prožít vůbec nic, byli by jiní. Vy si musíte jednoho vybrat. Musíte jednomu z nich vložit nůž do ruky. Ta daná osoba bude vymazána z paměti toho venku na dobro, včetně všech vzpomínek, které na ně ten člověk má. Toho člověka to změní, protože to, co mu ten člověk přinášel, bude pryč. Cokoliv, co mu ten člověk přinášel, bude pryč. Ať už to bylo dobro, a věřte, že bylo, protože jinak by si je nepromítli. Ty je znáš nejvíc. Ruprechta. To jsem poznala trošku, jak ho Artemian ovlivnil, ale dokážeš předvídat, jak by se choval, kdyby ho neznal. Ruprecht? Budeš si pamatovat tebe i Kyrela. I vy jste ho přece nějak ovlivnili. A Artemian, mně přijde, že pro něj znamená hodně velkou bolest. A myslím si, že ho to docela oslabuje. Že ho to drží pořád někde v minulosti a nedokáže se posunout dál. Tomu neudělám. Nemyslím si, že ho to drží někde v minulosti. Bolí ho to tak, jak to bolí mě, a ho to bolí víc. Ty bys nechtěl zapomenout tu bolest? Ne. Víš proč? Protože díky Artemianovi tady stojí. Díky tomu, co on dokázal, co říkal, jaký byl. Bez Artemiana bych tady já nebyl s tebou. Možná bych byl dávno mrtvý. Takže to nechci dělat ani Ruprechtovi. Dobrá, budu ti věřit, jsme tu přece jenom spolu. Co navrhuješ? Bez Vila Gard bude jenom zbraň. A vůbec nepomůže, jestli jsme s ním byli nebo nebyli. A Dagobert? Ten dělá Bertrama. Ten přemýšlí za Bertrama. Pamatujete si ty tři týdny, co jste šli sem, kdy s váma ještě Dagobert šel, kdy se ti dvořil, kdy rozdělával oheň, kdy nosil ten blbej prapor, který mu Bertram neustále říkal, aby ho měl u sebe. Ale přesto máte pocit, že si vybavujete, že pokaždý, když se Dagobert koukal jinam, pokaždý, když splnil rozkaz bez jakéhokoliv zaváhání, tak jste měli pocit, že se Bertram jako usmívá. Měli jste pocit, že to, co se děje, tak je vnitřní síla, která Bertrama poháněla. Takhle byste si představovali vztah otce a syna, kdy ten syn se opravdu povedl. Protože Bertram je starší. Já jsem strávila nějaké hodiny povídáním s Dagobertem. Myslím si, že bez něj by tu ani Bertram vůbec nebyl a už by mě dávno upálil asi. To bude nejspíš pravda. Ale jako nejschudnější cesta se mi zdá být Will. Vzpomínáš si na to, když jsi cestoval s Will, když jsi cestoval s Gartem ještě? Pamatuješ si jeho v mnoha situacích?
Pamatuješ si ho v boji? Pamatuješ si ho mimo boj, když seděl smutně u ohně a koukal do něj? A pamatuješ si, jak oni z něj dělali zbraň celý život. A on se tak cítil. Ale kdykoliv mluvil o Willovi, přestože Will zemřel, pamatuješ si, kdy říkal, že vlastně ten důvod, proč vás chrání, a dost možná, proč vás chrání i teď, je on říkal, že když viděl umírat Willa, že si řekl, že už nikdy nenechá nikoho jemu blízkýho, aby zemřel. Nikdy nic takového už nemůže dopustit. Protože v tu dobu, kdy o Willovi mluvil, tak si viděl v jeho očích život. Že v tu dobu byl naživu, protože měl vzpomínku na někoho, kdo mu dodával emoce. Bez nich byl zbraň. Máš pocit, že si vzpomeneš na Ruprechta, na to, jak mluví o Artemianovi, ale ty jsi to zažil. Ty jsi u toho byl. A Ruprecht byl chamtivý prase. Ruprecht je neustále chamtivý. A je to i prase. Ale nemůže se to srovnávat s tím, jaký byl, co cítil, jako Ruprecht. On tomu tehdy hodně věřil. On tehdy byl opravdu na dně, jako pirát. Navíc přišel o bratra, když jste se poznali. Artemian mu stál neustále po boku. Platil za něj veškeré dluhy, které udělal. Zakazoval mu dělat další. A nutil ho k tomu, aby si s ním povídal. On Ruprechta nutil hodiny a hodiny mu vyprávět příběhy, které on si zapisoval. Ale měl si pocit, že když si je zapisuje, tak ve skutečnosti polovinu z toho, co Artemian zapisoval, tak nebylo pro jeho písničky, ale protože cítil, že potřebuje, aby Ruprecht se vypovídal. Proto Ruprecht je takový. Ty máš tu smůlu, že jsi poznal všechny. Ivistria si to může u spousty z nich jenom představovat a přesto to asi bude u všech stejné. Jako je to u Beltrama a Dagoberta. Já nevím, mně přijde, že samozřejmě nevím, jaký bude Ruprecht, když by zapomněl na Artemiana, ale zase mi přijde, že to, že si na něj pamatuje, mu moc nepomáhá. Teď, v tomhle životě. Ale jaký by byl, když by si na něj nepamatoval? Mohlo by to být ještě horší. No, to není lehká volba. Mám takový strach, aby se nenaplnilo Alamy si Nino. Proroctví, pokud by si nepamatoval Artemiana. Ruprecht, ještě naživu. Myslím si, že mu několikrát zachránil Artemian život, ani o tom Ruprecht nevěděl. Tak by tady nemusel být už vůbec Ruprecht. Gard bez Willa. A Dagobert. Bertram bez Dagoberta. My nevíme, jak moc to ovlivní realitu. Cítíte, jak se vám opět začínají? Máte pocit, jak by vás brnilo pod ušima, jak by se vám otevíraly malé ranky, ze kterých začíná crčet krev. Uh-huh. Jak by vás to zraňovalo tím, jak dlouho přemýšlíte? Můžu se dát? Ano. A zároveň tam ještě předtím uslyšíte Skellena. Tyto volby, pokud je nedokážete udělat, tak vás budou zraňovat. V realitě i zde. Ovlivní to úplně jako ty lidi prostě nezůstanou stejní, jako prostě kdyby je nepotkali nikdy ty lidi. Jako kdyby je nikdy nepotkali. Se vším, co z toho vyplývá. Může se kompletně změnit jejich osobnost, může se změnit jen něco. Nemusí se stát vůbec nic. Ale musíte být připraveni na to, že se mohou změnit úplně. Já to Ruprechtovi nemůžu dělat. Ale já jo. Byl musel jít přeze mě. Jestli chceš, nechám tu volbu na tobě, ale... Ruprecht si to nezaslouží. Nezaslouží si to ani jeden z nich. I když Bertrama já neznám úplně to, tak moc. Ale já zase věřím v Ruprechta a v to, že si bude pamatovat tebe a Kyrela. A že to zvládneš. To je asi taky pravda. Já si myslím, že ano, Artemian byl něco krásného pro něj, ale taky je čas, aby se postavil na vlastní nohy. Myslím si, že by mu to mohlo dát to sebevědomí, které potřebuje. A my už ho pak jenom musíme přesvědčit o to, aby
stále pracoval pro nás. I když na druhou stranu to už bude jeho volba. To je asi pravda. Ruprecht se neměnil vůli nám. On se měnil, protože chtěl. A ty činy, ty nezapomene. Ty zážitky, které zažil, to, co zažil v pyramidě, to už zažil bez Artemiana a ty... Ruprecht má ještě nás. A já věřím, že jsem dobrý přítel. Já v tebe taky věřím. Gartovi, Gart je daleko a ne, tak nezaslouží si to, protože nemá kolem sebe nikoho. A Bertram je taky sám, je to jasné, bude to Artemian. Ale tady si řekneme jednu věc. Nikdy se nezmíníme o Artemianovi před Ruprechtem. Zapomeneme, že prostě někdy existoval. Bude to Artemian. Domů vkládám do ruky. Já. Bereš ten spektrální nůž, pokládáš ho Artemianovi. On si ho přebírá, otáčí se na tebe. Máš štěstí, Borgaši. Máš štěstí. Já mu to řeknu. Sám. A víš, jak přichází k tomu kalichu, zvedá ten nůž, bodá ho a v tu chvíli se jak ten kalich, tak Artemian rozpouští. A dveře, které jsou na druhé straně místnosti, tak se otevřou. Ve chvíli si dokřičel tyhle ty věci a dořekl, tak si všímáš, že když se vyjasní kontury, tak přímo před tebou stojí Artemian. Stojí před tebou člověk, který zemřel, který s vámi dlouho putoval a který tebe změnil. Býval jsi jiný, býval jsi opravdu nemilosrdný a býval jsi hodně chamtivý. Chamtivý seš pořád, nemilosrdný taky. Ale to, že tě poslouchal, to, že s tebou byl, máš pocit, že dost často s tebou konverzoval jenom proto, že měl pocit, že chceš, aby ti někdo vyslech. Před tebou se objeví Dagobert. Ať si to přiznáváš nebo ne, tak víš, co pro tebe znamená. Ať mu říkáš cokoliv, ať mu říkáš rozkazy nebo ho jenom přehlížíš, tak stejně máš pocit, že pro tebe něco ve tvém nitru znamená. Protože ať chceš nebo ne, slouží s tebou dlouho, je mladší než ty. Prošel s tebou všechno. A on je ve tvém životě patrně totiž ta jediná osoba, která drží tvé sebevědomí, tvé štěstí. A je vlastně jediný, kdo s tebou je. Přes všechny tvoje šlechtické rody. Před tebou se objevil Will. Připomíná ti vlastně všechno, čím seš teď. To, že z tebe vychovávali zbraň a dělali z tebe zatraceně urputně přes veškeré hnusné praktiky. A on byl tou jedinou osobou ve tvém životě, kvůli kterému si cítil emoce. Když zemřel, tak si se zapřísáhl. Ty víš k čemu. K tomu, že už nikdy nenecháš lidi, kteří ti budou alespoň trochu blízcí zemřít. A to přísá. To, co zemřel, tak část tvých emocí odplula, ale ta přísaha zůstala. A ty emoce zůstaly, protože ta vzpomínka na ně je silná. Každý z vás vzpomínku na ně drží z nějakého důvodu. Je to silná vzpomínka. A vy máte pocit, jak tam tak stojíte, že ty vzpomínky můžou odejít. Velice snadno. Že to, co je drží, ale nejste vy. Máte pocit, jako byste měli, jako by váš osud měl v rukách někdo jiný. Jak tam stojíte s tou skondenzovanou mlhou, oni na vás skoukají, tak to možná i každý z nich těmito slovy řekne. Je možné, Ruprechte, je možné, že o mě přijdeš. Stane se to jednomu z vás. A
možná to budeš ty. Pane, nerad to říkám, ale existuje šance, že za pár minut si nebudete pamatovat žádný z našich příběhů. Já nerad to říkám, ale za pár minut možná nebudete mít nikoho, kdo zvedne prapor, když si o to řeknete. To mluvíš tak, Berte. Berte. Nerad to říkám, ale existuje tu šance, že odejdu po druhé. A trochu se bojím toho, co to z tebe může udělat. Nemůžeš odejít po druhé. Stačilo, že jsem tě tam musel nechat v té kaluži krve na ulici. Nic z toho už neodejde. A nemůže. Když ono to není v mých rukách. Pane? Nemůžeš odejít. Já bych nerad. Věřte mi, že přes to všechno, čím jsme spolu prošli, přes to všechno, co říkáte, já vás beru jako otce. Jako přítele. To pouto, co máme, jako bratr, jako syn, jako nejlepší přítel, jako jediný přítel. O čem to mluvíš, Takoberte? Ty nemůžeš odejít. Jeden z nás tří odejde. Ne, ty. Ale... Bojuj. Já nemohu. Do střehu. Dagoberte, do střehu ti říkám! Nemám zbraň. To tě někdy zastavilo? Já nemůžu. Nemůžeš odejít, Dagoberte, já ti to přikazuju! Já bych se rád snažil. Snaž se! A nejde to. Vyprchte. Vyprchte mě hned. Víš. Mluvili jsme spolu hodněkrát, mluvili jsme spolu často a věřím, že všechny ty naše promluvy a příběhy, které jsem o tobě napsal, všechny ty peníze, které jsem ti věnoval, že pro tebe něco znamenaly. Já... Ty jsi tak chamtivé prase. Ruprechte. Já vůbec nechápu, jak je to vůbec možné, aby v tolik chamtivosti bylo v jednom jediném člověku. Podle mě, kdyby tě měli znázornit ze Zlaté sochy, tak z tebe ani nebude tolik věcí. A já tě mám rád. Já vždycky jsem měl. Mě to mrzí. Mě to hrozně mrzí. Hrozně mě mrzí, že jsem tě vůbec pozval na ten hloupej vejlet kvůli zatraceným prachům, zbytečným. To jsem hrozně. Hrozně mě to mrzí. Moc. Bych to mohl jenom vrátit, kdybych mohl. A vůbec tě to nikdy neříct. Jeď tam třeba, abych tam jel třeba sám a všechny nechal za sebou. Nechte, že dost možná ti tohle trápení brzo opustí. Možná ti pak bude lépe, ne? Možná na všechno tohle zapomeneš. Možná si nebudeš pamatovat, že jsi mě pozval na ten ostrov. Možná si nebudeš pamatovat, že jsem tam zemřel. Nemůžu, kdyby všechny moře vyschly, kdyby všechny zlaťáky se proměnily na hlínu. Na tebe nikdy nezapomenu. Na to, co jsme prožili, na to, co jsi ty ze mě udělal. Člověka, který ze zlata má karáto srdce. Gerte. Koukám, že máš kolem sebe spoustu lidí. To je hezké. Vím, že jsem si to pro tebe přál. Protože Bůh ví, stvořitel, kdokoliv, Ježíšumarja, ať už je na světě, co chce. Že si to zasloužíš. Že nemůžeš zůstat sám, protože to, co z tebe dělal, je špatně, to víš. Hrozně bych si přál, aby jsi na tohle nezapomněl. Víš, aby i když nebudu ve tvé hlavě, aby i přesto si nezapomněl, že můžeš mít lidi, kteří tě budou mít rádi. Ty ale z mé hlavy nikdy nemůžeš odejít. Byli jsme spolu většinu života, který ze mě dělali to, co dělali. To prostě nemůže zmizet.
Garte, dají se zjevně spousty věcí. Tam uvnitř jsou dva lidé a oni musí rozhodnout. Víš, kvůli věcem, co se dějí ve světě, patrně. Asi jsou taky nad nás, možná se z nich taky teď stávají zbraně. A oni jednoho z nás přinutí. Odej. Chci, abys věděl, že pokud to budu já, tak bych si hrozně přál, abys nebyl zbraň, protože nejseš zbraň. Protože seš silná osobnost, protože máš emoce, nemůžeš je v sobě zapít, to nejde. Nevím jak. A prostě přeju. To je hezké. Pokud tu nebudu, prosím, bojuji. Pokud... A bez těch vzpomínek, pokud bych o tohle to přišel, nebudu mít sílu bojovat s tím vším. To prostě nejde. Pak aspoň vzpomínej. Bývá ti chvilka, oni váhají. Tak prosím, vzpomínej. Máš ještě chvíli. Všechno, co se ti stalo dobrého. Vzpomínat na všechny emoce, které jsi prožil. Třeba se pak nějaká z nich vyplaví. Víš, třeba se pak nějaká z nich vrátí, až kdyby náhodou, jo? Já, kdyby náhodou se to stalo, tak abys je tam měl. Třeba by to šlo. Pane? Ty jsi byl vždycky dobrá. Pane? Víte, že občas rozkazy, které mi dáváte, jsou nesmyslné. Ale ty je stejně splníš. Já vím. Vždycky. Já. Nenechal jsem tě táhnout prapor stovky kilometrů. Jenom proto, abys to teďka vzdal. Já to nevzdám. Ty to nevzdáš, budeš bojovat. To je rozkaz. Pane, já to nevzdám, já to slibuju. Ale já věřím, že může přijít chvíle, kdy zemřu. Může přijít chvíle, kdy zmizím. Já na to ale nejsem připravený. Já věřím, že byste mohl dát rozkaz sobě, že bych vám ten prapor mohl předat. Víte, tam uvnitř vás, ať už tam je cokoliv. Všechno to dobro, které v sobě máte, všechno to, co jsme spolu prošli světem. Tak Huberte, já na to ale nejsem připravený. Já tě nemůžu nechat jít. Pane, jste generál. Jste generál. Generál čeho? Kolik regimentů jsme přišli? Jste generál 3 7 regimentů a celé 7 kavalerie, pane. Teď máme koně, my jsme je skoro měli. Nemůžete to vzdát, i kdybych tady nebyl. Ty jsi ale jediný, kdo si to všechno pamatuje. Kolik jsem se toho od tebe naučil. Nemůžeš odjít. Já tě nenechám. Víte, pane, že jste mi... Začnu třepat s Agnes, nebo jak se jmenuje. Aha. S Ivistriou. Začnu třepat s Ivistriou. Pane... Já ji probudím, já ji nenechám, nebude o tobě rozhodovat. Zastavte na chvíli. Víte, že jste mi ještě nikdy neřekl. Vy to opravdu myslíte? To jsem ti ale říct měl. Tak co to děje teď? Ale já ani nevím, jestli jsi tady. Já ani nevím, co tohle vůbec všechno znamená. Tohle je ve vaší hlavě. Ale... Tohle jsou vaše vzpomínky na mě. To, co říkám, jsou vaše vzpomínky. To, co říkám, je to, co byste si nejspíš řekl. To, co nejspíš očekáváte, že bych řekl. To znamená, to, co se děje, je s největší pravděpodobností pravda, jsem to já prostě. Protože takhle vypadám ve vaší. Jako berte, já jsem tím, čím jsem. Jenom díky tobě. Jenom díky tomu, kolik času jsme spolu strávili. Já si ten prapor vezmu, pane. Já ho podržím, budu s ním chodit za vámi. A víte, váš rozkaz platí, ale i když nebudu ve vaší hlavě, věřte mi, že budu za vámi. Že když budete beze mě, tak já budu za vámi. I když si mě nebudete pamatovat, já ten prapor stejně budu držet. Budete ho cítit, jen možná nebudete vědět, od koho je. Tak možná jeden poslední rozkaz. Ano, pane. Neopouštěj mě. Ještě. Já si spousta slov, které jsme si řekli, spousta, které bychom si říct mohli. Ale ty víš, že už
žádný neuslyšíš, protože jsem mrtvý. Víš, že mám spoustu písní, které ještě nezazněly? Jsou schované. Já jsem totiž schoval i peníze. Pro tebe. A ty písně, kde? Kde jsi nechal? Hledal jsem je, kde jsem mohl. Ptal jsem se, kde jsem mohl. Nenašel jsem je. Oni se určitě jednou ukážou. Jen možná nebudeš vědět, že jsou ode mě. Ale věř mi, že... Bych to nevěděl. Každá, nám svůj rukopis. Že každá jedna je i o tobě, aspoň trochu. Já jsem pozoroval tvůj život, Ruprechte. Já jsem toužil být hrdina. Myslel jsem si, že to je jednoduché, že prostě každý udělá to, co hrdinové mají dělat, víš? Že i těžké chvíle, že i složité chvíle a odvážné chvíle musí prožít. Tak jsem je dělal. A Borgáš a Kirael, oni všichni byli hrozně silní. Ale my dva jsme si byli velice podobní. A já jsem z tebe čerpal spoustu své síly. To jsem se rozhodl, že ty budeš můj nejlepší kamarád. Jestli něco takového vůbec jde. Ty jsi byl kamaráde, ten největší hrdina z nás všech. Protože jsi měl to hrdinství, to říct navenek, že se bojíš. Ale říct navenek i to, že máš odvahu. To my jsme nikdy nezvládli. Být tím hrdinou, co nosí ten meč a být odvážný a neukázat ani kousek slabosti, to mi každý druhý. A to jsi mě naučil ty. Ty jsi mě naučil, že ukázat tu slabost a říct, kdo doopravdy jsem, je mnohem větší hrdinství. Já to vím. Pane, pokouším se plnit ten rozkaz, ale nějak se to všechno vzdaluje. Jarte, prosím, drž se emocí. Drž se toho, co seš. Já cítím, že se ztrácím. Naplechte. Jakou písničku? Ještě mám jednu v hlavě. Když jsem naposled odcházel, tak jsem hrál jednu. Ne? Ten prapor za vámi bude stát, i když tu nebudu, prosím, myslete na to. Je složená na modré struny. Jen ti bude znít v hlavě. Možná na věky. Možná bez země. Drž se toho. Ti lidé okolo tebe tě podrží. Najdi si někoho, i kdyby tě to mělo stát život. Jenom prosím, nepropadej představě, že jsi zbraň. Velmi ctí s vámi sloužit, pane. Bude znít ve tvé hlavě. Jen nebudeš vědět od koho. Já se ti těma emocema prorovu, věř. Ten prapor bude vlát. Pak se Artemianovi objeví v ruce nůž. Mi to líto, Ruprecht. Zvolili si. A já vím, že to zvládneš. Ta hudba v tobě bude znít. Bude tam znít. A nezáleží na tom, že nebudeš vidět autora. Záleží jen na tom, tady. Ta tvá chamtivost a prasáctví bude profutrovaná hudbou. A třeba se naladíš na její tóny. A třeba prostě pochopíš a znovu zabojuješ svůj život. Protože já věřím, že to zvládneš i beze mě. Poprvé jsem u toho byl, podruhé to budu sledovat zpovzdálí a budu ti tleskat za každý úspěch, za každý krok, který uděláš vstříc tomu, abys byl lepší člověk. Budu ti hrát hudbu. Každý jeden den. A věřím, že ty kroky uděláš znova, jenom tentokrát silnější a beze mě. Nechoď, Artemiane. Pamatuj si, Ruprechte, jsi můj nejlepší přítel a nic nezmění na tom to, že já ve tvé hlavě nebudu. Takže ty budeš ten na věky. A pak cítíš každou jednu vzpomínku na Artemiana, jak ti uniká z hlavy jedna po druhé. Až na ten absolutní základ všech. Až na to setkání, kdy poprvé hrál v té hospodě a ty si ztratil svého bratra. Tam je poslední vzpomínka. A ty tóny, které tehdy hrál, tak ti zůstávají v hlavě. Jsou tam. Jenom teď už úplně nevíš čí. Pamatuješ si hudbu. Příjemnou, velice krásnou hudbu, která by ti měla dodávat odvahu. Jenom nějak si nepamatuješ autora. Ostatní dva. Pane, zůstanu s vámi.
Arte. Ještě tě neokustě. Takže si tě pohlídám. A Ruprecht se hroutí. Dopadám. Já doběhnu za Ruprechtem, když se hroutí, protože jsme venku jako jediní. A sbírám ho. Rupe, seber se. Co? Pojď. Co se stalo? Chytnu ho, že vidím, že je mimo úplně teda, takže se ho pokusím dotáhnout dovnitř. Sice máme zabouchaný dveře asi, ale i kdyby v tom musel prorazit. Prorazíš to dovnitř, tak teď ho dotáhnu dovnitř. Taky ho nezastaví. Je bezprostřední nebezpečí teďka tam je. Co se to tady dělo za čáry? A rychle to zapravím, ten chod. Zabíráš. Pak bude řešit zbytek. Máš pocit, že ti někdo vyrval důležitý vzpomínky. Víš, že to byl Borgaš a víš, že to byla i Vistry, jenom nevíš, co to bylo. Co si to tady se mnou hrálo za... Co mi to hraje v... Jak ti je? Viděli jste to stejný? Viděl jsem nějaký duchy, nebo něco takovýho. Stál tady můj přítel. Už mrtvý přítel? Ne, doufám. Já viděl ducha svého. Jsem taky viděl nějakýho ducha, ale... Mluvil o tom, že chce, že ho někdo nutí odejít. To samé říkal mě. Ale nakonec zůstal. Zůstal, ale říkal, že jeden z nich nezůstane. Ruprechte? Někdo tu byl, ale... Ani za 1000 zlatých netuším, kdo to byl. Taky jsi někoho viděl? Krucinál, rozhodně jo. Rozhodně jo, ale... Tyjo, kdybys mi zaplatil mění, tak nemám nejmenší ponětí, kdo to sakra byl. Někdo, co já vím. Ale jo, pamatuju si nějakou písničku. Písničku? Jo, nějaká taková... Jak ono to je nám? Takže jsi pravděpodobně viděl Artemiana? Koho? Artemiana. Nevím, o kom to mluvíš. Ne. Asi se mi to vykouřilo z hlavy, nebo... O tvým příteli přece. Já ho tolik neznal. Ale vy dva jste byli velcí přátelé. Myslíš... Armilia, o tom jsem ti povídal, ale ne, to už byly spousty let. Artemian umřel na tom ostrově. Možná někde dnes jsme se plavili s krvavou Mary. Já nevím, pár borců z posádky umíralo, jo, to se stává, když tak jezdíš s pirátskou posádkou. Ale... Takže jeden opravdu odešel. Co se to stalo? To se mohlo stát kterémukoliv z nás dvou. Vypadá to, že... Někdo si hrál s mojí hlavou a vůbec se mi to nelíbí, takový věci. Vypadá to, že Rupert neměl vytáhl černého Petra. Jakýho Petra, toho taky neznám. Tohle ti neměl vytáhl. Je mi to líto, Ruprechte, ale... Myslím, že si vzali tvé vzpomínky. Hajzlové. Hned přijdou, já si to s nima vyřídím. Se mnou si nikdo zahrávat nebude, takový věci. Jak ještě trochu klečíš u té Ivistry, se kterou si třás, tak si všímáš, že jí teče krev z nosu. To je dobře. Hej! Já jsem hrozně naštvaný v tuhle chvíli. Jak se cítíš? Kdyby mi někdo prohodil cihlu hlavou. Nemáte někdo rum? S čím si to tam zahrávají? A šťastně zatřesu jednou a dostanu facáka. A vy se vracíte do své kovárny, jak mu šlo. Jako by se vůbec nic nestalo. Kováte a sbíráte. A pak jste v další.
jsou ještě další píče. Slyšíte Skelenův hlas. Bylo to těžké. A bude to tak. To poslední, co vás čeká, je na první pohled jednoduché. A ten druhý už o něco méně. Dávejte velice dobrý pozor. Před váma se objeví dveře na konci chodby. Před nima stojí jedno kopí opřené o stěnu. Vy oba zjistíte, že stojíte u pultíku naproti sobě a každý máte otevřenou knihu. A jeden brk. A ve vaší hlavě se ozve Skelenův hlas. Napište jméno toho z vás dvou, který by nesl knihu v případě, že by ten druhý musel zemřít. Napiš jméno toho, kdo z vás dvou by měl přežít. Kdyby mohl jenom jeden. Váháš příliš dlouho, začíná ti téct krev z nosu. Tyto rozhodnutí nemůžete dělat dlouho. Nemůžete nikdy dělat dlouho. A nyní ty dveře se takhle otevřou. Nyní jeden z vás musí uchopit kopí a společně projdete do druhé místnosti. Ale kopí ponese jen jeden. Zvažte to, co jste napsali. A jeden se ho chopte. Vezmu si ho. Vezmeš si ho? A vstupujete? V tu chvíli tvůj papírek tak vzplane. A tvoje dlaně, vlastně až po lokty, tak obalí plameny, které ti začnou extrémně ubližovat. A vy slyšíte Skelenův hlas. Lež. Jedna z nejhorších věcí. Můžu jí pomoct, já? Nejde to. Teď je od tebe daleko. Oddaluje se. Lež. Když lžeš sama sobě, je to těžké. Ale je to špatné. A bolí tě to. Bolí tě to strašně. Cítíš, jak ti něco rve uši z těla. Ty plameny vlastně pokračují až k ramenu. Obalujou tě a pak skončí. A ty vlastně se spadneš vedle Borgaše. A vedle tebe takhle padá ten zbytek toho papíru. Ten se ti snese na čelo. Jde dohoří. Můžu se podívat, jestli žije? Jasně. Je naživu, rozdejchává to a zbomalu se zvedá. První pohled, nebo prostě něco zkouším. Jsi v pořádku? Co myslel tím, no? Lež. Jako já vím, že já jsem v pohodě nějak. Teď se s váma zamotá svět. Dveře se zavřou, tvoje kopí vyletí z tvý ruky a vy stojíte u toho pultu. A zase před sebou máte knihu. A slyšíte v sobě hlas. Napište jméno toho, kdo by měl přežít, kdyby mohl pouze jeden. Ten, kdo by potom nesl tu knihu. Dokud se neshodnete, nemůžete projít. Napište nové jméno. Znovu. Nové nebo? Napište znova klidně to též. Tak je to jasné, ale... To je ono? To, co mi dáváš teď obličeje? Tak jako, když se takhle ptáš, tak si tím tak jistá nejsem, že jo? To jsou obě nový jména, to jsou mám u sebe. Jo. No. Otevřou se dveře. Jeden z vás se musí chopit kopí. Potom pokračujte. Chopím se. Chopou se ti ruce. Pokračujte. V tu chvíli... se ti od ramene
až po bok otevře velká rozšklebená rána, která začne krvácet, ale hrozně. Máš pocit, kdyby tě někdo rozsekvejpnul. Máš dokonce pocit, že podobnou ránu si způsobil tehdy svými příteli. Normálně takhle jsi ho nějak rozsek a takhle nějak se musí cítit. Padáš na kolena a máš pocit, že prostě umíráš. Těsně než zemřeš, tak se ozve. Dveře se zavřou, kopíti vyletí z ruky, vy oba stojíte u stojanu. Dveře, otevírají se vaše desky a ozve se Skellen. Tady nemůžete váhat, musíte si být jistí, jenom z pohledu, který na sebe vrhnete. Podívejte se navzájem do očí a pokud nejste schopni se z toho dohodnout, tak jak chcete mít možnost nosit tu knihu? Pohlédněte na sebe, jste spojení už tak, že jste se dostali až sem. Oba dva musíte vědět, kdo z vás to bude. Pokud ta kniha zmizí, pokud budete nuceni jeden druhého zabít, abyste ji nosili dál, musíte oba dva vědět ve vteřině, kdo to bude. A pokud nejste schopni zareagovat ve vteřině, tak si tu knihu ani nezasloužíte. Vyberte si a napište to jméno. A věřte mi, že tady můžete zemřít úplně bez problém. Jdu a beru kopii. Ty jsi napsala sebe? Dojdete k tomu, bereš kopii, než stihne Borgáš jakkoliv zareagovat. Tak. Já si to už musím promyslet, ty. Pamatuješ ten prst? Tady ten? Mhm. Pamatuju. Víš, že ho máš i na druhé ruce? Jakože nemám? Teda vlastně máš a pak se pojedeš na tu druhou a cítíš, jak ten hned vedle něho. Tady ten? Jo. No. Tak jaký začíná se odřezávat. Cítíš extrémní bolest, jaký ten prst pomalu odpadává z těla. Jde na maso, na kost. A pak upadne. Dveře se zavřou, kopa odlétává, stojíte, stojan. A vy slyšíte Skellenův hlas. Pohlédněte si do očí. Ta kniha, pokud ji odnesete, tak vás může stát život. A vy nesmíte zaváhat. Tato zkouška má pět fází. Spočítejte si, kolikrát jste to už nezvládli. Každé to zranění bude horší. Když chcete zemřít, pokračujte v tom, co děláte. Pohlédněte si do očí. Než to jméno dáte, koukejte na sebe a domluvte se. Kdybychom se nesmohli, tak to umíráš. Já už mám prostě. Domluvte se. Kývněte. Udělejte cokoliv, ale věřte. My nemůžeme nic říct. A můžu gestikulovat? Můžeš. Zjistíš, že můžeš. Jdu a beru kopii. Vezmi si kopii. Slyšíš ve své hlavě, má to pět fází. Máš pocit, že jste to zkazili kolikrát? Třikrát. Třikrát. Už to stálo prst. Co bude další? Kdo ví? Bereš kopii a vstupujete. A vstupujete. Už dám prsty. Sorry. Narazili jste ke knize. Je otevřená. To je má kniha. Podepište. Pokud myslíte, že můžete. Pokud myslíte, že chcete. Podepište, pokud se k ní chcete svázat. Stojíte před knihou Skellena, oba dva vedle sebe. Je otevřená stránka, na jedné je napsáno řádek. Nositel knihy, pod tím řádek, kde je napsáno druhý nositel knihy. Pak je tam další řádek, třetí nositel knihy. Od toho. Stačí, když knihu ponese jeden. Ale jak jsem říkal, podepište, pokud chcete. Ten, kdo se podepíše první, se stane výhradním majitelem. Ten, kdo jako druhým majitelem, v případě, že první bude muset zemřít. Pokud zůstane jen jeden, budiš. Je to vaše volba. Ale měl bych vám říct něco o té knize a o této stránce. Ten, kdo se sem podepíše,
tak obdrží poslední dar. Říkal jsem vám, že kdo vstoupí do mých síní, bude svázán a já bych chtěl, aby to myslel vážně. Vážně to budete myslet pouze v jediném případě. A to v tom případě, že tou nemocí budete nakaženi také. Od podepsání této knihy budete mít ještě relativně spoustu času. Stanete se ale zhoubou. Budete myslet, budete moci konat a získáte výhodu proti vazači, protože se stanete jeho nezbednou loutkou, kterou nedokáže ovládat, ale které se nemůže tak úplně zbavit. Na druhou stranu. Už se nejspíš nevrátíte domů. Víte proč? Víte. Varoval jsem vás. Tady je vaše kniha. Kdo si ji podepíše, může ji odnést. Kdo se podepsat? Kam? Počkej. Jako vykročím, ty řekneš počkej, tak se zastavím. Proč váháš? No protože máš doma. Máš nás. A ty máš v sobě sílu, která může pomoct mnoha lidem. Já takovou sílu nemám. No právě. A já o ní nepřijdu tím, že budu mít zhoubu. A nebudu vázaná na vazači, jestli to dobře. Můžete, nebo nebudu. Můžete se podepsat jeden, můžete se podepsat oba. Můžete se podepsat nahoru i dolů. Ale pamatujte na slova, kterými jsem vás provázel celou cestu až sem. To rozhodnutí je na vás. Facáka. Jak si začneš třát počkej! Jak se napřáneš a on ti teda zastaví, tak si začneš všímat, jaký vzplanou ruce. Vlastně od kloubů až po ramena, oheň, vidíš, jak se jí začíná škvařit kůže. Vodu, rychle! Chytnu někde Deku. Nějakou vodu a prostě to tam na ní. Než si to poleješ, tak to zhasne. Sakra fix! Ženka. Myslím, že bychom na ně neměli sahat. Já už tady nešáhnu nikdy na nic. Zatracený čáry. Nebuďte tak hrdé, radši si to vždycky dvakrát promyslete, než něco uděláte. Tady. Po tohle dávám ruce pryč, tohle to je na mě trochu jako velký kafe. Kdybych přemýšlel 100 let, v životě by mě nenapadlo, že začne hořet, když se jí dotknu. Tady nic z toho, nad čím přemýšlím, vůbec nehraje smysl. Všimnete si, že Borgašovi se pod tou šupinovkou, že z ní začne strčet krev. Vlastně od ramene až po bok. Jak prostě spoza těch šupin, tak ze spoda normálně prostě krvácí. Hey, sakra, fix! Zkusím se tam dostat a udělat nějakou první pomoc. Házej si. A pomůžu mu sundat tu zbroj. Jasně, začne toho sundávat dolů. Jasně, 7. Chvilku to zabere s pomocí Garta, ale mu odepnete vlastně celý ty nýty a všechno to s ní sundáte. Vidíš, že má rozklebenou ránu od ramene až po bok. Vzpomínáš si ty taky? Chvilku jste s ním putovali, máte pocit, že když je to stejná se rána, rozpovídal jednou. Zabil tak, toho. Ano, je to stejná rána, kterou zabil svého nejlepšího přítele v souboji omylem. Vypadá to, že se tvojím přátelům moc nedaří. Možná by stálo za to jít jim pomoct. Přátelé, jo. A vypadá to, že to je život nebezpečný pravděpodobně asi. Že jo, chtělo by to asi něco dělat. Nicméně ta rána se zase zacílí. Když to takhle řekneš, začneš to říkat, tak vidíš, že zase... Ale zůstává tam obrovská jizva. Stejně jako i Vistria má stále puchýře, ale už jenom jizvičky. Jsou tam, já bych do toho nalez. Asi to bude na nich. Myslím, že jsme na tom správném místě a můžeme v klidu tady jako držet hlídku, to, co po nás chtěli, ale tam bych jim rozhodně. Vidíš, jak se Borgašova ruka, která přišla o jeden prst nedávno, jak se klepe. Vidíš, jak se mu na tom prstě začíná dělat na tom druhém hned vedle řezná rána, která se rozklebuje, začíná krvácet, začneš vidět maso, dokonce vidíš kost a teď ta kost a ten prst odpadne. Ofuj, něco vemu. Jak to začneš fáčovat, tak ta ruka udělá a zůstane tam.
Už chápeš, proč všechny tyhle heretiky věšíme po stromech? Jo. Tohle není normální. Není. Vůbec ne. Vůbec nerozumím tomu, co se tady děje, ale... asi bychom je měli nechat být. Je možný, že to zhoršujeme a že jim vůbec nepomůžeme. Já tomu prd rozumím. Rozumím tomu asi jako želva vyšívání. Můžu se podívat tak maximálně z okna, jestli náhodou někdo nejde. Zamrknu. Dobrý, to je fakt, jsi v pohodě? Jsem naprosto v pohodě. Naprosto v pohodě. A ne, nepřijdeš mi. Jsem asi tak v pohodě, jako by byl člověk, který ho dostali do téhletý situace. Proto se tě ptám. Prostě kamarádi najednou krvácej, prostě rozpadají se na kusy masa, hořej a někdo mi trhá věci z hlavy. Jak bych se asi měl cítit, co myslíš? Proto se tě ptám, jestli si nechceš odpočinout. Já jsem absolutně na hovna. Já vůbec nevím, co mám teďka dělat. Jaký mám pomoct, jakým nemám pomoct. Prostě... A v tu samou chvíli Bertram probíhá. Si se tady chvíli ozeď, sedni si a zkus se dát dohromady. Tady nemám žádný rum. Jak tady může ten chlápek žít a nemít tu žádný rum? A začnu freneticky otvírat prostě... Co za ty flašky s vínem? A já pohlídnu a budu hlídat okolí zatím. A Bertram probíhá tou místností. Hej! A mlátím do zdi. Chlápku! Ukaž se! A mlátím do všeho. Ukaž se! Všimneš si a taky zaslechneš zvenku hlasy v cizím jazyce. A dokonce vidíš ohně, který začínají vznikat v dálce. Je to třeba podle tebe půl kiláku. Ale ty víš, že sem vede cesta. Jediná. Kromě té, kterou vylezli oni. A na té cestě se tam vzadu objevují ohně. A slyšíš ty hlasy z cizího jazyka. Nejspíš už konečně překonali tu cestu, která je vylákala, když on vystřelil. Nebo když se ozval ten ohlušící rána, která to musel každý slyšet, tak oni jak stáli dole, tak teď už konečně nejspíš to celý obešli a mířek vám. To si viděl. A ty mlátíš teda ještě, hej, chlápku! Na té cestě, jak je to situovaný ta cesta? Dá se to nějakým způsobem zaterasit? Je to nebo... úzká stezečka, která se neustále zužuje, ale je furt široká třeba na 4 lidi i v tom nejužším hrdle směrem nahoru. Vy jste nahoře u chaty, která vlastně obklopená útesama s vodou. Hele, nevím jak vy, ale jich je tam tak 50 a myslím si, že to je ten okamžik, kdyby jsme měli vzít nohy na ramena a odsaď mazat, co nám nohy stačí. A v tu chvíli vidíte, jak se Borgašovi stojíte stále u své knihy. Je před vámi, jsou tam, je tam asi 6 položek. První majitel knihy, druhý majitel knihy, třetí, čtvrtý, pátý a tak dále. Máte před sebou brk. Stojíte před knihou a to, co jste naposledy slyšeli od Skelena, je. Může podepsat jeden, můžete podepsat oba. Myslete na to, co jsem vám říkal, a rozhodněte se. Avšak ten, kdo se podepíše, přijde o svůj život. Budete schopni myslet, budete schopni konat, ale pokud dojdete mimo vazbu vazače, pokud dojdete mimo území z houby, může se vaše nemoc aktivovat. A ta nemoc se dá vyléčit. Ten, kdo to podepíše, tak nemůže odejít z toho prostředí té zhouby? Bylo by to pro něj lepší. Pokud nechce nakazit nebo riskovat nakažení všech svých přátel. Ale zhouba se dá vyléčit. To já nevím. Nevíš to? Já na to nepřišel. Neříkal jsi, ne? Já jsem říkal, že vím, jak bojovat proti vazači. Já jsem sem přišla už rozhodnutá. Také jsem vám říkal, že přijdete o svůj život. Přišla jsem pro tu knihu, až jsem sem s tím šla. Nevím, proč mám čekat. Čekáš, protože přemýšlím. Pokud by ta zhouba šla vyléčit, tak... O to nejde. Já sama nejsem rozhodnutá, jestli je vůbec dobré ty lidi vyléčit z té zhouby. Co by to se světem udělalo? 10 000 lidí? Nebo nevím, kolik jich je. Ale problém je, že je má vazač pod kontrolou. Pokud bych mohla být uvnitř, mohla bych
to třeba nějak ovlivnit. Tebe potřebují i tam venku. Tebe taky. Ta... Ten druhý bude mít tu zobu taky hned? Nebo až bude nás... Ano, tak též. Bude spojen s tím prvním. Pokud tam bude i druhý. Já myslím, že je docela důležité... aby si mohl i někam dál. Právě, jeden z nás by měl. Ale pozor, pokud nebude někdo z vás nakažený, tak tu knihu nemůže nosit. To jen tak mimo. No pokud umřeš, tak... Co stane, když... jeden z nás teda, kdo to podepíše, umře a ten druhý to nepodepíše? To zjistíme, až se tak stane. Nechtějte po mně odpovědi. Ulehčili by vám vaši volbu. A od toho tu nejsme. Ten, který to podepíše, bude nakažen. Ale nepřijde o svůj rozum. Ne. A nebude ovládán vazečem. Ne. Ale uslyší jeho rozkaz. Bude mít základní povědomí o jeho pohybu. O jeho moci. Aktuální moci. Ano. Získá určitou výhodu. A získá informace z knihy, samozřejmě. Ale nemůže mimo území zouby. Může. Ale může nakazit další. Ale může riskovat nakažení. Co nemusí, znamená? Ale může. Co znamená území zouby? Jak daleko zhouba sahá, to nevíme. To neví. Pokud porazíte vazače a vyléčíte zhoubu, pak se to území zmenší. Já jsem rozhodnutá. Tvé rozhodnutí je na to. Už jsem se poučila, že rozhodovat za ostatní není úplně nejlepší cesta. Já přemýšlím o tom, co bude pro nejlepší pro to, abychom dokázali zachránit všechno, co chcem. Celý ten svět, jak jsme se bavili. Zachránit svět, co to znamená? Proč vlastně poneseme teda tu knihu? Víme, že nám pomůže k tomu, abychom tu zobu vyléčili? Co si myslíš, že se stane, když vyléčíme zhoubu? Pokud ji vyléčíme. Já. Proč se upínáš na léčení zhouby? Náš problém přeci není, že lidé jsou zakonzervováni. Oni se netrápí. Oni to nevědí. Trápí se jenom ve chvíli, když si začínají uvědomovat realitu a když si uvědomí, že jsou ovládáni někým, kdy bojují proti, protože mají nějaké svoje vědomí a svědomí a vazač po nich chce něco, co je proti jejich hodnotám. To je pro ně ta bolest. Takže pro nás nevnímají. Je problém napojení s vazačem. Ale oni nevnímají. Ta zhouba sama se nešíří. Teď, ale sám říkal Skalen, že pokud ten vazač přijde na to jak, tak může. Ano, právě proto lidi je důležité, aby minimálně jeden z nás tohle mohl změnit, mohl najít vazače, mohl zjistit o něm víc, mohl vědět o jeho krocích. My musíme zastavit vazače. No. Léčení zhouby, to je otázka nejenom pro nás, ale třeba i pro místní vůdce a tak dále. Tohle rozhodování není na nás. Na nás je rozhodování i o svém životě. Teď a tady. Já nemyslím jen na svůj život. Ano. Já myslím na to, co ti lidi, kteří jsou ovládáni tím vazačem, můžou dělat těm lidem, kteří nejsou ovládáni vazačem, co už vidíme na obou dvou frontách. Právě proto je potřeba zastavit vazače. Právě proto podepsat tu knihu. A víme, že nebude druhý vazač, třetí vazač, čtvrtý vazač. To může být třeba ten... Třeba může být vazač. Třeba může být vazač. Nebo já. To my už nevíme, co v té knize je. Proto jdeme podepsat. Ten druhý bude vědět, co je v té knize? Když to podepíše. Pokud podepíše, tak ano. Já to jdu podepsat. Pokud mě nějak nezastavíš fyzicky. Kam? První nebo druhá?
Tak ještě se na tebe ohlídnu. Chvilku počkám. Dám mu tu šanci, aby mohl být. Já zase nevím, co to udělá, když se podepíšu na kolonku druhý a on se nepodepíše vůbec, že jo? Kdo ví? To už... Tam je pak místo pro nějakého dalšího první. Jednu věc mi slíbíš. Jakou? Pokud se z toho nedostanem, nebo já, tak nějakým způsobem dáš vědět mé rodině, že jsem jim měl strašně rád. A jdu to podepsat na první místo. Jsi si jistý? Já už úplně nevnímám. Já bych chtěla na první. Podepisu na první místo. Tak chcete si hodit na reflexy? Já chci na první taky. Tak si hoď na reflexy, kdo z vás to bude první. Já, tak reflex je úplně debilní věc, kterou já nemám, jako. Proč reflex, když jsem silnější? Já jsem ale hodila dvojku, ale mám 8. Já mám 7. A já bych ho odhodil z toho... V tom případě se... Já už jsem ale byla blíž. Ano, chytnáš brk, ale on, protože jako kousíček s tebou, tak tě táhne jako dozadu. Ty máš brk a oba jste od té knihy daleko teď. Nech toho. Nedělej to. Jako zbytečně. Víš, že to nedopadne dobře teďka. Já potřebuju tvoji sílu, abys našla toho vazače. No právě, že ho nejlíp najdu, když budu vědět jak. Tak budeš vidět taky, ale nebudeš první, nebudeš v tom největším nebezpečí. Až když první umře, tak teprve druhý získá knihu. Ne, budeš vědět, co je v té knize taky. Říkal to teďka. Jen ten by je první bonus. Ale potom prvním půjde okamžitě dobrá. Kdokoliv. V tom případě jdu se teda podepsat na druhý místo. Takže tak? Jo. Mm-hmm. Že Borgaš se podepisuje na první i Vistria na druhé. Chce to tak. Mm-hmm. Podepíšete se oba? Tu chvíli vydržíte ten brk a napíšte tam své, to své jméno, tak to zazáří. Vy uvnitř sebe ucítíte přítomnost něčeho. Bleh. Na chvíli to ve vás zazáří. Pak to utichne, ta kniha se zavře a ve chvíli se zavře, tak vaše mysl se zase rozloží jako krabička a vy to zjistíte. Vidíte, jak se Borgašovi takhle pod rukou objeví kniha. Prostě on jakoby v jednu chvíli takhle má ruku, pak takhle šáhne a najednou ji vytáhne prostě, jak kdyby měl celou dobu prostě v podpaždí. Zůstává furt ležet, ona zůstane ležet na hrudníku a i Vistria zalápá po dechu a probere se. Sedne si, kouká na vás, je na ní. Zvenku se ozývají hlasy cizího jazyka. Borgaš stále leží. A jenom zašeptám, co jste to provedli. V posledních chvílích a vteřinách se stala spousta věcí. Borgašovi se v náručí objevila kniha. Gard u okna vám hlásí, že pod kopcem se objevují louče a světla a hlasy v cizím jazyce stoupají směrem k soutěsce a vede k vaší chatě. Ta vaše chata sedí, jak už jsem předtím říkal, nádherné místě, pokud chce člověk sledovat krajinu. Protože v účku kolem té chaty, zhruba 15 kroků na všechny strany, tak spadají vodopády. Spadají třeba 20 metrů hluboko. Nad vámi je skála, ze které spadá další. A vy jste prakticky vzato uvězení v podkově a směrem k vám stoupají lidé. V tu danou chvíli, kdy zrovna přemýšlíte, co budete dělat, tak i Vistria Prut se otvírá oči, nadechuje se a vrací se zpátky. Ale Borgaš zůstává ležet. Jo, skvělý, už jsi zase mezi živýma. Super. Co jste to jste provedli? Jsi v pořádku? Asi jsme v pořádku. Bylo to dost strašidelný, to tím můžu říct. Ale vypadá to, že jsme jako... Prolížem se tvojí ruku. Dobrý. Za to ti vůbec neděkuju. Nebylo to příjemné a pálí mě hlava. Co to bylo? Omlouvám se. Museli jsme to udělat. Na omluvy bude čas později. Hej, trpasli! Proč se nebyl? Ten asi chvíli co ještě je bude spát. Jsi proč? Jistá? Šáhnu si na Borgaši, jestli máte. Borgaši! Ta kniha. Potřebujeme ho teď. Oni se blíží. Co se tam stalo?
se tak rozhlížím, jak na mě prostě všichni, teď tam ten Borgáš, ta kniha, teď najednou si uvědomuju, že prostě klíčník a ta kniha. Tu má trpaslík, trpaslíku stávej, plásk. To už jsem zkoušel, nefunguje to. Potřebujeme ho tady, i když by využil pár tipů, jak správně zacházet se sekerou, je to slušný válečník. A oni se blíží. Asi mu to ještě chvíli potrvá. A proč? Co se mu tam stalo? Jak to, že se nezbudil stejně jako ty? No, protože on je prvním nositelem knihy. Já až tím druhým, až kdyby umřel, kdy... Mluv teďka jazykem neheretiků, ale normálních lidí. Zkusím se dotknout té knihy, jestli ji můžu vzít jako do svý náruče, nebo jestli... Cítíš, že bys mohla. Ale nevím. Minimálně na nějakou vzdálenost. Tak v tom případě, jestli ty bereš tu knihu, tak já beru toho trpaslíka. Normálně ho zeberu. Chytnu úplně. Jo, mám minus 4. Minus 2. Přijdu k němu, chytnu ho. Taky jsem na něho zkoušel řvát, nefunguje. Toho teď neprobudíte. A proč spí? No asi ještě byl unavený. Asi to ještě chvíli potrvá, než se dostane zpátky. Ruprechte. Ano. Hoď ho na rameno, musíme pryč. Bojovat není vůbec varianta. To mě bojuje. Já sotva stojím na nohou a... To těch vidíš tak 6. A už se ozývají o něco blíž. Centau Kuta! Hmakeato! Tak pojď, kamaráde. Jsem tam Kuta do YouTube, musíme pryč. Jo, zkusím si ho prostě nějaký... Mezi těma světlama? Hodit. Kolik se jich tam tak jako pohybuje zhruba, asi dokážu odhadnout. A postřeh, hoď mi na postřeh něco. Já bych si hodil zkusil Borgaše hodit na rameno, pokud by to šlo. 9. Mhm. A já nemám tu jejich, tu nebo taky, potom co mě bodl, tak ta únava. Taky máš. Taky, taky. Ne, ty ne. On to nemá. Ne, ty dva ne, to ne, jenom mi dva. Napočítáš jich na první dobrou, minimálně 2 tucty určitě. Bojovat není varianta, jak říká Bertram. Navíc, my jsme z něho sundávali tu jeho šupinovku. My jsme řešili to jeho zranění. Mm-hmm. Jo, no ale stejně, jako minus 2 je minus 2. 12. Ho zvedáš? Ne jeho, ale Borgaše. Jo. Hele, to ti stačí 12, je hrozně moc. To znamená, dokážeš si ho nadhodit, ona sebe nemá teď zbroj, takže je něco lehčí. Hodíš si ho nějak... Já otvírám dveře. Rameno. Jo, prostě beru ho to takový... Pojďme, jestli jsou jich 2 tucty a je tam ten velký řízek. Sekeru, beru. Kudy jsi sem přišel? Asi tou soutiskou, ne? Ty jsi asi přišel no, tou hlavní cestou, ano. No, ale my asi jdeme soutěskou. Přesně tam, kam zrovna nechceme jít. My půjdeme tou soutěskou mezi těma, nebo tou, těma skalama. Sem nahoru vedou 2 cesty. Jedna ta oficiální, o který jste vlastně celou dobu přemýšleli, nedostali jste se k ní. Ta, tam jdu teďka oni. Ta, ta, ano, to je ta, kterou přicházejí oni, to se prostě to vyne mezi vlastně spádem vodopádu a skálou, ze který to se padá vodopádu. A ta druhá je ta, kterou jste chodili vlastně do téhle chvíle, je to vlastně slejzání a potom úzký štěrbinky až vlastně k té vodě. To s trpaslíkem asi nezvládnu, pojďme tou jednodušší, aspoň budeme rychleji pryč. Tam je tak 40 tisíc, 28 tisíc milionů lidí teď. Ale jsou tam dole a myslí si, že my jsme vevnitř. No jo, ale jdou nahoru a není se tam kde schovat. Půjdeme tak všechno proti sobě. A je tam ten valibuk v té velké zbroji. Ale pro boha, dál pryč, tady ne proti ním dolů. Hele, o té cestě tajné oni už vědí, protože nás ní pronásledovali. Z té druhé cesty jdou. Piráte, veď! Tudy! Rusí štída méče, trpaslíkem a... Ten! Ta chata stojí, jak už jsem říkal, na podkově zhruba, kdy ze všech stran padá vodopád směrem dolů. A pak je tam jedno jediné místo, který vede nahoru, odkud naopak padá vodopád směrem k vám. Vlastně kolem té chaty se dělá taková loužička a ta pak spadá všude okolo. Kam přesně chtěl jít? Tady, takhle. Tam je voda a tam padají voda. Takhle, když tam k tomu přijdeš. No. To je stěna v podstatě, ne? Tak takhle máš 20 metrů zhruba dolů. Je, jediná cesta je ta po té skále. Tady je voda. A nebo ta hlavní, odkud jdou oni. A tou vodou proplavat někam. Ano, tam je těch 20 metrů dolů a pak je tam voda. Ztrácím v důvěru v tvé vedoucí schopnosti. Případě zhruba 15 metrů nahoru, nebo soutěskou, anebo cestou.
Já věřím. A hlasy se přibližují zase o trošku více. Kurci prdel, no tak pojďme tou... Mastajak, tu! Tou soutězkou, ale honem. Skály, skály, skály! Ach, ty jo, no tak to bude špatný tohleto. No skálama musíme, tak jako jiná no, cesta není. Přibíháte k soutězce. Velmi opatrně. Přibíháte k té soutězce, vlastně kudy jste předtím šli. Co si všímáte, že vlastně když se podíváte směrem z ní, jako na tu vodu, kde, kudy jste vlastně přicházeli, tak v té oblasti, nejspíš tam, kde jste přeplavali a kde jste se vylodili, tak tam taky pár světel. Oni nevcházejí do těch soutěsek, ale, ne, ale máte pocit, že stojí před nima minimálně. No, těšilo mě. Myslím, že tady naše cesta končí. Ale vždyť jste, pane, došel přes celou říši. Každá cesta má konec. A naše je tady. Pár světel. Není kudy jít. Pár světel. Třeba tři. A jenom tři osoby. To odsud není úplně poznat, přece je to jenom šikmo. Tam spíš vidíte i skrz ty tunely, že se tam jako line záře, ona už je tma. Navíc vy teda úplně dobře nevidíte, protože nemáte Borgaše, který jako jediný viděl ve tmě. Tak vlastně jediný, čím se orientujete, jsou ty jejich světla. To znamená, i kdybyste chtěli slejzat třeba, tak ono upřímně dělat to v té úplný tmě, to se vám taky jako zdá jako zajímavý nápad. Můžete pořád jakoby třeba i rozsvítit, ale jo. Budeme muset zkusit ještě i nahoru jedině. Kam? Podívej se, jak to tam vypadá. Tak nějak řešili, no. Tou vodou? Hele. Konfrontovat je buď tady, zabednit se v té chajdě a prostě doufat v zázrak, anebo prostě to slíst nějakým způsobem dolů a sundat ty chlápky dole. To radši bych zkusil zázrak v těch soutězkách, než tady čekat v chatě, jako. Upřímně. Chata je smrt. Trošku vám přijde, že ten výstřel toho Bertrama vás možná, že má možná připravil zajímavou situaci. Třeba nás toho další dostane. No to by sakra mělo, chlape. Není kudy. Nějaké světlo? Ne? Je tady jedna poslední možnost. No tak ne, tak někdo rožněte, já mám tady trpaslíka. Asi nám nic jenom nezbyde, prostě rozsvítím světlo. No. Rozsvítte pochodně, zabodejte do okolí, připravte se na střed. Není kam. A dolů? Tam je chemín. Já bych šel dolů. Zkusíme to dolů čekat, čekat blbost, jako. Je to lepší a dole na nás čeká pár chlapů, rozhodně jich bude méně než tady těch na vrch. Vy ze shora můžete přece střílet. Tam asi nebude kudy. Dostanou nás bude... to kleští, ale jestli chcete, pojďme, zkusme štěstí. Jo, říkal jsi, že to štěstí ti zrovna přeje. Dneska si tím nejsem tak jistý. Ja. V té soutěžce riskujeme kleště a riskujeme je hodně. Jestli chcete vyrazit, vyražme teď. Čím déle budeme čekat, tím větší šance je, že se nám dostanou do zad. Přesně. Máte ty pochodně? Já jsem to rozumul. Super. Já půjdu první teda. Zimborně, já to budu jistit ze zadu. Ve chvíli, kdy se objeví to světlo a objeví se jich několik, tak si všimnete dole pod tím kopcem, jak už jsou prostě těch, tak najednou uslyšíte hlas. Tanazuata! A světla se začínají přibývat rychleji. Zjevně se rozeběhli. O tom jsem právě hovořil a běžíme do toho, jako co? Stejně jako musíme mít světlo, aby jsme viděli na cestu, že jo? Takže musíme do skal, není jiná, teď už jsme, není jiná možnost. Takže teď momentálně stojíte nad těma skálama dolů, kudy jste sem vyšplhali. Já se vytasím díky. Zároveň. Vidíte teď zhruba dolů těch 8 metrů, který jste sem šplhali, akorát, že vidíte úplně do tmy teda. A ty máš na zádech Borgaše. Mhm. Běžte. Krok. Dva, tři. Použijte lano, dostaňte se dolů. Hýbejte se, nečekejte na nic. Čekáme pak na tebe. Víš, jak jsem ti to říkal? Lepší, než umírat za říši, je neumírat vůbec. Méně mluvit, více vázat. Méně mluvit, více vázat. Vážu. Máte zavázaný provaz. Už jsou třeba 100 metrů. Jednou rukou. Tak já s tím provazem skočím dolů. Tak to ještě jako slaním, jako sedu po něm samozřejmě, jako ne, že skočím, na, jako skočím, no. Nechci jako se samozřejmě zabít. Ale stát se to může. Nebo nalezení, jestli máš nějaký. Ne, atletika. 8? 8? Máš to za 4 zranění. Je, to je nepříjemné. Skočíš, prostě nevidíš vůbec moc kam. Vlastně ty si ani nějak nepamatuješ, jak je to hluboký, protože tam nikdy nebyl.
Takže se nějak zkusíš slanit, vezmeš ten provaz sebou, letíš, praštíš se několikrát o skálu, ozve se do Leána. Jeden dole, další! To bylo až moc rychle, dávejte bacha. Kasu a tatu! Onem! No, skáču. Na akrobaci. Nebo atletiku. To je asi úplně jedno, na co to dělá jedničku. Tři. Já už jednoho člověka zachraňuji, ale nemůžu dva za raz. A ty máš jedničku, ale. A tři. A skočila si. Pokud jsem to pochopil správně, ano. No, slanem, chtěla jsem slanit, ale... Tak ty bereš ten provaz vlastně tak, jak to udělal tak nějak on, ale on to teda tam dole drží. Řekl to moc pozdě. Ty vlastně vyskočíš, ten... Čekáš asi, že se třeba pohne nějak, ale on ho nejdřív asi přidržel, aby se líp slezlo dolů, což dával, by dávalo smysl, že jo, ale jak jste v tom honem, tak ti... Tvůj chaos v tuhle chvíli bez nic jiného, a mě zdržíš, knihu. Chci zachránit. Takže ty vlastně lezeš jenom jednou rukou. To znamená, ty se jakoby zhoupneš, ale zase tma, světlo, oni, narazíš do skály. Au. A ta druhá ruka ti chybí, pustíš se. A těch 8 metrů... Ale držím tu knihu. Padáš dolů. Ozve se výkřik a ty vidíš, že na tebe někdo padá. A víš, že jestli dopadne, tak... To bude velký špatný. Pro ní určitě. Co děláš? Asi to bude velký špatný. Budeš chytat nebo ne? Aspoň trochu. Ty jo. Máš na to 3 vteřiny. 3, 2. Budu chytat, no. Tak si hoď na reflex asi. Jsi v zlomem pas. Pojď. 14. Objeví se dívka, padá. Snažíš se asi ne úplně chytit do náruše, to je blbost. Spíš asi svažit, no. Zkusíš tam nějak třeba aspoň část té váhy, nebo třeba tu hlavu, aspoň tu nejhorší část, jakoby zachránit nějak. Co se ti povede, uděláš to nejlepší, co si mohl, jsi opravdu profík jako v lezení, špehování, všech těch věcech, takže nějaký takový kreativní jako prvek tam provedeš. Ty to máš za 12, ty to máš za další 4. Mám jeden život. Mhm, znamená dopadneš, ozve se rána. No. Huta se jaka! Už jsou třeba 80 metrů. Já se beru. Já to myslel obrazně, že máte skákat dolů. Mimochodem, nedoslovně. Nejspíš jsi poškodila něco teď asi kolem nohy a nemáš pocit, že chůze bude úplně to pravý, no. No ta jednička ti moc nepomohla. Tam je, to jsou skály, že jo, teďka co je mezi mnou a tou skupinou. A jo. Já přijdu blíž k té skále a najdu nějaké místo, kde je prasklina. Víš ideálně, co nejvíš. Zeberu celý svůj váček s drachtanem, všechno, co mám. No. Narvu to do nějaké praskliny, to je nejlepší, co dokážu najít. Vytáhnu knot. Poslední rachtan v celém království. A čekám. Co ty? Jak jsem uslyšel tady tohleto, tak něco si o tom myslím. Chytnu si ten pro vás, tak si ho dám prostě kolem ruky. Chytnu ho, Borgaše mám, držím druhou ruku a prostě slaňuju. A jedu dolů. To bude taky Borgaše... Já už tam nestojím Borgaše, znova. Takhle ho držím prostě, takhle ho mám přes to, takhle ho prostě držím a takhle prostě jako sjíždím dolů. Aha, tak mi hoď na ty vado, atletiku s nevýhodou. Jako jo. Atletiku z nevýhodou házej. Okay. Není o čem prostě, no. Jste minus 5, že? Co to nejlepší? 10. Včetně tý nevýhody. No. Ze všeho, co se tady stalo, tak snažíš se prostě soustředit na úkol, tak aby to zvládne, co jak nejlíp můžeš. Borgaš ti zatěžuje celé tělo, snažíš se držet, jak to jenom jde. Snažíš se vydržet, co to jenom dá a slaměš se dolů. Ta váha, to kolik toho máš, taky začne pálit v ruce, protože to, jasný, to není no. úplně jednoduchý. Přemáhám to. Tak, zraň se za 3, určitě. A v posledních momentech stejně, jakoby ty poslední 2 metry už se musíš pustit, tam není o čem. A padáte oba, jenom ty se můžeš rozhodnout, jestli zraní za další 3 sebe nebo Borgaše. No, máš čas se jako rozhodnout. Borgaši. Borgaši, máš to za 3. Napiš si to někam. Děkuju. Tak, dopadnete tam taky vedle toho
Za málo, mohlo to být ale daleko horší. Vidíš, že Ivistria, nebo vidíš, že Gard jako se zvedá soucelý od prachu a Ivistria nevypadá, že by mohla chodit. A ty jsi tam zatím teď nahoře jedinej. OK, oni už jsou blízko. 40 metrů, no. Už je skoro vidíš v tom záblesku těch světel. Svatata! Dokonce máš pocit, že některý tahají luky. Já vzhledem k tomu, že to jsou skály a není to rovná chodba, tak se schovám za nějaký převis. Mám vlastně poslední ránu rachtanu v tom. Celý váček rachtanu za 30 řízkých mincí. Narvaný prostě v té skále. S tím, že tady se rachtan nevyrábí. A čekám jakoby zádama k tomu, prostě tak, abych nebyl vidět. A jenom podle sluchu. Držím ten knot. A pískám si říšskou hymnu. A do toho kupředu, do boje. Nikdy však zpět. Zpět slávaný. Jen zapomíní, na činy jen tvé bude vzpomínat si hrdinické, když půjdeš do boje pod rouškou zálohy. Vítězně zpět. A pak to zapálím, až budu blíž. Mm-hmm. A pak udělám, popíšu ti tu akci a pak se to nějak nahážeme. Zapálím to, když uslyším, že jsou blízko. Poslední rána. Tak, abych prostě nějakým způsobem zaměstnal k provazu. A skáčeš dolů prakticky za to. A spousta věcí najednou, no. Tak, nejprve si hoď na ten útok. No to mě trápí zrovna úplně nejméně. To zajímá. No, zamířit jsem asi nemohl. Sedm. Plus dobrá. 13. Střílíš. Běžíš, teď si hoď na reflex. To je nějaká dovednost, že asi? Mm-hmm. Je blbé, když ji nemám? Aha, mm-hmm. Obratnost. 6. Zaplatíš 2 osudové body? Chaos. Přesto zaplatíš? To víš, jo. Plať. Mm-hmm. Pak si hoď na akrobaci. Už skáčeš na ten provaz? Je. 6. Platíš 2 osudové body? Kolik chceš? A pak si hoď na atletiku. 10. Budeš platit 2 osudové body? 6, 8, 10. No, jako moc chaos. Uh-huh. Tak, vy co to vidíte? I tak to teda... Budeš mít za 6? Prozatím. Vy co to vidíte, tak si všimnete, že tam si brouká nebo něco, vystřelí, rozebíhá se a vidíte, že má v plánu doběhnout, nejspíš skočit k tomu provazu, pak se nějak svízt dolů a ustát to všechno. Zapadá teda 6 osudových bodů celkově ve 3 dovednostech, že? U nás rozeběh, vidíte, že to nemůže stihnout, protože najednou se ozve. Ozve se rána, vyletí kameny. Blbý je teda, že ty kameny začínají padat jakoby, a začne otřásat se to i u vás, ale to teď neřešíte. On každopádně jakoby skáče, nemůže nikdy doskočit. To nejde prostě. Nicméně, co se stane? On jak letí... Mě to mohlo zdát, jak vymyslet. Legolas, víš co, vidíš, že po cestě stoupne napadající kámen a odrazí se. Čistě náhodou to lano začne vlát a chytí se ho jak liány. Nebo někdo ze zdola by mohl udělat tu vlnu prostě. Jo, plepší, tady máš. Já se promyslím, to je nič bullshit. Nebo ta tlaková vlna mě ještě posune dál, než jsem původně chtěl. To by dávalo větší smysl. Dobrá, on se rozebíhá, skočí, vy vidíte, že nemá šanci tam nikdy doletět, ale ten výbuch, ta tlaková vlna, která se pod ním vzedme nejspíš, jakoby musel by to být v tom přímém místě, kde on je, tak ho tak jako lehce nadzvedne, on ještě zaplachtí, ale pak už letí moc daleko. Na druhou stranu z toho výbuchu, ten jeden z těch kamínků tak letí, dopadne mu na záda, čímž ho trošku zatíží, on se prohne a jak dopadne, tak jakoby rukou hmátne do prázdna, tam nic není. To je ta jednička. Rozedře si kus ruky a jak si rozedřel tu ruku, tak ji vlastně zvedne jako au. Tu chvíli se ale přetočí na záda, čímž chytí ten provaz tou druhou rukou, kterou měl pod sebou. A začne se sunout dolů. Nicméně.
drží pro vás. Už je v polovině pohybu. Na druhou stranu teď je zádama a na špatné straně. A? To stačka. Co se to jo, jasně. Má už jakoby ten prvas v ruce, ale je zádama obráceně a zdá se, že jakoby by letěl dál nebo by zůstal na místě. Obojí je špatný. Nicméně to jediné, co mu mohlo pomoct, je trošičku zkrácení toho provazu, což se vlastně stalo, protože ten jeden z těch kamenů z toho výbuchu tak zatížil ten provaz v tom místě těsně za ním, co s ním cuchlo dozadu. On narazil zádama, chytil se i tou druhou rukou a pak prostě sjel dolů. Svezl se dolů, tam se rozsekal na zem, ale je tam. Tohle nemohl člověk normálně přežít. Máš to za dalších 5. Viděl jsi a... to? Já co teda to nevím, děje? Co mu v tom pomáhá, ale musím říct, že proti tomu vašemu stvořiteli, ten stvořitel je proti tomu úplný břídil. Nicméně ta stěna, která nahoře nejspíš pomohla zastavit jejich cestu, tak teď se třese a padá na vás pomalu. Tahám Borgaš je pryč, prostě úplně jako dál. Taháš ho? Chaos. A ty si hoď nejdřív chaos? Teď zjistíme, co se stalo. Ty začínáš tahat dál, vy pokračujete. Já podepřuji Vistry a podepíráčí. Já když teďka špatně hodím, tak jsme všichni mrtví, kdyby vás to zajímalo. Tak pojď, ať je to epický. Ještě máš hoď nakázeně, jestli ty to ustojíš. Hodil z volbě? To taky není dobře úplně, ale dobré. Každý v mém okruhu má na jednu hodinu nevýhodu na všechny dovednosti. Dává to smysl. Aha. Jako to štěstí bylo prostě přečerpáno. To ti aktuálně. Spadlo chaosu? Mm-hmm. Nevýhodu. -5. Nevýhodu. Všichni. A to znamená, vy se snažíte prodrat tou soutězkou. Vy se snažíte za sebou táhnout toho Borgaše. Ale to tahání Borgaše vyžaduje sílu. To hledání aspoň trošku té cesty v té bordící se soutězce vyžaduje aspoň částečnou koordinaci. A ta bolest, která tě přemáhá, vydržuje aspoň částečnou výdrž. Jenomže ve chvíli, kdy... My máme -4. Už teď, ano. Plus minus. Ve chvíli, minus kdy Bertram 9. dopadne a začne se zvedat, tak najednou máte pocit, jak kdyby všechno okolo vás stemnělo pro vás. Tebe to začne bolet takým způsobem, že se skoro nemůžeš pohnout. Tahání toho Borgaše je najednou těžší, on se ti prostě zasekne. A najednou, jak kdybys neměl sílu. Koordinace a hledání trošku aspoň cesty schopnosti, jakoby se zorientovat najednou. Najednou to... Jak je to možný? Jako měli byste tu cestu vidět, ale jako nefunguje to. Ty vlastně vůbec nevíš, co se děje, protože ty vlastně, když se ti děje chaos, tak nevíš, že se ti moc děje. To znamená, i ty jako vstáváš a fakt máš pocit, jak by všechno to štěstí bylo přičerpáno a nevíš. Jako, a kameny padají. Nemá být ještě jednou chaos. Ne, musí mít vždycky 5 hodů na to. Já jsem to přečerpal, ono to padlo dolů, takže jsi třeba na 3. Jako. Že by za další 2 by se měl znova. 2 mi zbylo. To znamená, teďkon se ploužíte, ale máte pocit, že to nemáte šanci stihnout. Jak dlouho oni to šli předtím do kola? Pár hodin. Pár hodin? Plně tak 2. No, děkuji za to. Vlastně na vás začínají padat první kameny pomalu. Jako vidíte, že vlastně ta stěna, kterou on odpálil nahoře, vlastně za váma uzavírá ten jako východ a vlastně se snažíte předtím utíkat, ale ta lavina, která vlastně jako jede, tak se stupňuje a jakoby dohání vás. Ona teda ještě jakoby nezačala úplně v těch vašich místech, ale víte, kdo aspoň máte základní představy o statistice. Kdo máte základní představy o statice, a možná i statistice, tak víte, že vás tím, jak jste vlastně v úzkém koridoru, který ústí do té vody, tak a jde to za váma ten výbuch, tak se to začne hroutit směrem na vás a ty kameny, které se budou navalovat, tak budou. Borgaši, dělej, probuď se, kámo! Borgaš absolutně nereaguje. A já se po 4 jenom snažím dostat pryč z toho místa, které vím, že jsem odpálil teda. A rozlížím se a všude, jak je to temnota, jakoby, je to takové jako hrozně zvláštní pocit, který se nedá, no. Který jsem snad ještě ani nezažil. Ta nevýhoda, no. Prostě všechno, vzduch je těžký. Prostě světlo nějak není moc vidět. Klopítáte o něco víc, nedokážete se orientovat o něco víc, jakýkoliv šplch je najednou těžší. Ale to bylo ze vteřiny na vteřinu, jo. Všechno jako šlo, přišlo vám, že se dostanete ven a on pak hodil se ti stěnkou a prostě najednou všechny vaše jako dovednosti a všechny vaše schopnosti, které jste měli, tak najednou stěžkly. Takhle. I vy teď by se zrovna hodil ten tvůj stvořitel Sargas, nebo kdo to sakra je? Já už se nemůžu hejbat už od té doby, co jsem spadla sama. Já tě pořád táhnu. Natož... Sice nevím kam, ale
někam. Někam pořádně, já už se jenom tak plácám, já vidím jenom tak metr všude kolem sebe a vůbec nevím, co se děje. Já už jsem úplně v háji. Já se snažím ji dostat ven prostě akorát, ale sám nevím, kam jdu, takže spíš tak bloumám po těch skalách. A... Jasně, tam se začíná hlavně zvedat už prach, protože ty už přestáváš jako vidět i vlastně prostor, protože ty kameny zase zvedají. Takže úplně prakticky poslepu, prach plný. Ano, začínáte kašlat. Oči plný prachu, tak. A no, nevidíme, v uších nám píská, prach v hubě. Way to go. Už jsem jenom v takovém tranzu, prostě zavřený oči, bolest. Světlo, buď s námi, světlo. Kdy jindy než teď? Ano? Soustředím se na to, abych se zase napojila na toho mýho otce světla, jak jsem si ho nazvala. Mm-hmm. A snažím se ho přivolat na pomoc, protože pokud ne, tak jsme asi všichni mrtví. Tak s těmihle slovama, který šeptáš, já myslím, že ani nemáš pocit, hoď mi desetistěnkou. A mám ještě na to využiju dvě přístroje. Ne, pojď ke mně. Hodíš mi desetistěnkou, vy nikdo nebudete koukat. Hoď mi desetistěnkou, modlíš se. Pamatuješ si, vlastně vy, než jste vyrazili sem, tak jste mluvili s Otcem světla, se Stvořitelem. Já jsem s ním mluvila ještě na a on vám nabídl svou pomoc. Je to teda, pokud se to hodláš dělat teďko zrovna, víš, že vám to dal na celou dobu, co kdy budete bojovat s Vazačem. Je to jediná jednorázová pomoc, ale navíc ještě nemusí povíct. Teda. Ty nevíš, že se mu dovoláš. To neřek, ale. Opravdu unavená, opravdu zničená. A ta nevýhoda byla velice silná. To znamená, já tě poprosím, ty teď hodíš tady desetistěnkou, ty máš nějaký prosby, viď? Devítka. Mám devítku. To znamená, my si tady ten hod zakonzervujeme teď na tuhle chvíli, aby je neviděl vůbec nikdo. Ty tam hodíš a ani ty. No, musíš hodit znovu, abys to nevěděla. A připadá mi to, že s každým dobrodružstvím to končí čím dál hustěji. Že jo? Tak, nad váma se zavírá atmosféra, padají na vás kameny, vidíte prach a vlastně to poslední, co ještě dokážete vnímat, je temnota a záblesky světla bílého, které se snaží chytit z těch kamenů. Otázka je, jestli to chytí rychle, anebo vás to rozdrtí. Kamera prolítá malinkou dírkou mezi kameny, které vás postupně hezky konzervují pod vámi a nalítává nahoru nad ten oblak toho prachu, který se zvedá. Na tom oblaku toho prachu míříte, jedete kolem těch světel, které tam drží vojáci, které to taky částečně zavalilo. Kolem toho křiku, na tom se opět zvednete a vlastně na těch kapičkách vodopádů pak míříte mimo stříbropády nahoru a všechno to vidíte z výšky. Tam prostě kus soutěsek a uvnitř je velká hromada kamení, ve kterých je nebo není něco. Píšeš své jméno. Své jméno, které si psal už mnohokrát. Jako mladý trpaslík, když tě učili psát. Jako dospělý trpaslík, když jsi se stal válečníkem. Jako trpaslík, který si vzal svou vyvolenou na papír. Jako trpaslík, který má svého syna na listiny, že jsi otec. Na listiny, že jsi manžel. Na listiny, že jsi právoplatný válečník. Poté na listiny, že jsi vyvrhel. A ještě před několika týdny tě čekala listina, že jsi opět válečník. A teď to jméno, které píšeš do té knihy, je nejspíš to jméno, které jsi mohl napsat do té, ve které by se stal válečníkem. To jedno jméno, které jsi mohl vybrat tu nebo tu. A ty jsi ho teďkon věnoval knize, která spečetila tvůj život. Protože mu dala nový směr. S tímhle vědomím dopisuješ, i Vistria dopisuje také, a potom mizí ona. Ty zůstáváš. Uslyšíš Skelenův hlas. Jako první majitel knihy budeš muset projít procesem, budeš
nyní tápat. Vzpomínky a myšlenky, které tě napadnou, tak ti mohou připadat velice reálné. A je dost možné, že ti v tuto chvíli reálné připadat budou. Protože tvé spojení s vazačem nejspíš brzy nastane. Možná jen na okamžik, možná mu budeš moc spatřit. Možná s ním budeš moc mluvit. Po případě s těmi, kteří jsou okolo nebo v cestě. Bude to zvláštní, ale nelze jinak. V tu chvíli se ti rozostří svět. Ty opět, všechny ty barikády kolem té kovárny, které jsi dělal, tak se rozpadají. Ty opět stojíš na obrovském oceánu z mraky. V barvě, která je ti příjemná, vzadu hory, brána. Mentální vězení, mentální svět. A ty z něj odlétáš pryč. Jenomže ne úplně daleko. Ve skutečnosti bys měl se vrátit do reálného světa, ale ty jen po tom oceánu těch mraků pluješ dál. Pluješ určitým směrem, až nakonec zastavuješ a obraz se ustálí. Možná je to myšlenkou, kterou jsi měl, možná je to okamžiky, které se ti děly nedávno, nebo spojením daného člověka s vazačem. Protože máš pocit, že vazače skutečně vidíš. V tom moři mraků, asi tak 50 kroků od tebe, stojí postava v černé kápi, nezřetelná. A vidíš, jak z té postavy vylétá do okolí velké množství, vypadá to jako provazce. A ty víš, že pokud je to vazač, tak to, co z něj vylétá, tak je velké množství těch, které dokáže ovládat. Okay. Jeden míří směrem do míst, kde se objevuje druhá postava. Ne do ní, jenom do těch míst, kde se opět dělí, a patrně je to oblast, která už podle tvaru a barvy provazce není tak jasná. Zdá se, že vazač tímto směrem nemá takovou kontrolu. To znamená, možná zde ve stříbropádech, kde se zhouba chová jinak, těžko říct. Každopádně vedle těch provazců a někde mezi nimi se objevuje postava. Patrně vyvolaná právě vzpomínkami, které si zažil nedávno. Vyrůstá tam Kirael. Kireli? Zatímco stojíš na místě, které si naposledy viděl, s lidmi, které si naposledy měl vedle sebe, tak zároveň s tou realitou, tak ve své hlavě, tím, že jsi kněz a máš v sobě několik entit, dokážeš tyto pocity vnímat. Všímáš si, že do tvého okolí připlula nová síla. Ta síla je ti velice povědomá, protože si toho člověka dlouhou řadu měsíců měl vedle sebe. Vnímáš, jak naráží do toho, co zbylo ze stvořitele, do toho, co je Maedras, a připojuje se. A ty ho vidíš jako odraz. V místě, ve kterém teď reálně seš, objevuje se tam. A je to Borgaš. Dneska už do astrálu pouští, koukám úplně každého. To víš? Když tě přítel zradí, dělá všechno pro to, aby se našel. Slyšel jsem, že jste přežili, ale nenech se mýlit. Nic to na věci nemění. Nemění. Přece jsem tady. A co s tím jako uděláš? Já si myslím, že se můžeš těšit na to, že se potkáme normálně. Přišel jsi mi hrozit. Ale ne, králi. Kdyby... Dobrecht taky hrozil. Proto jsi mě bodl do krku, abych ti nemohl hrozit já? Já mám rozum. To je jedna z věcí, co opravdu mám. Stát proti tobě v rovném boji by nebyl dobrý nápad. Každopádně doufal jsem, že se tě zbavím trošku rychleji. Teď to budeme hold muset udělat jinak. Můžeš to dělat jak chceš, jak dlouho chceš, ale já mám na své straně teďka taky novou pomoc. Možná proto jsem tady. No, pojď si teda tady. Jsem tady, abych dokončil to, co jsme začali. A pokud mě budeš stát cestě, anebo pokud na tebe narazím,
Ty si myslíš, že můžeš porazit klíčníka? Opravdu? Já si myslím, že s pomocí přátel, rodiny, můžu porazit, koho chci. Rodiny? Morgaši, teď mě dobře poslouchej. Tvoje rodina by se za tebe měla stydět. Ty si vůbec neuvědomuješ, co se děje. Tvoje žena i tvoje dcera by se za tebe měly stydět. Jeden jako druhý. Klíčníka nemůžeš porazit. Ty nejsi nic jiného než stvořitelova loutka. Ty jsi ovládaný. A on tě nepustí nikam, kde on dál nechce. On tě nepustí nikam, kde on dál nemůže. Loutka a nic víc. Ty vidíš, že jsi mě za ty roky vůbec neposlouchal. Mám syna, ne dceru. Očividně mě to až tak nezajímalo. Očividně. Ale víš co, Krieli? Když jsi mě brl ten nůž do toho krku, říkal jsem si, jediný způsob, jak tady toto vyřešit, je tě zabít. A teď co nemyslím? Víš proč? Protože jsme byli družina. Protože mezi námi je pouto, které je zvláštní, které je speciální, které je jiné. Které je takové vzácné. Ne. Nezničitelný pouto, je to možné? Ne. Ty si možná myslíš, že jsem jenom hloupý trpaslík, který má teda hodně svalů a je dobrý válečník, ale nejsem. Nezabiju tě já, ale já pomůžu někomu jinému, aby tě zabil. Jestli to bude ten, nebo ten, nebo ten, to je úplně jedno. Já vím, že to, čím se stal, tak to si opravdu ty. Není to žádná temná část, nějaká světlá část, to je úplně jedno. Tak, jak se teď chováš, tak to si právě ty. Zatímco mluvíš, tak si všímáš, že před Kirelem a to mračno těch mraků, respektive oceán mraků, který dokážeš vnímat, tak z nějakého důvodu, nevíš teď proč, jestli se tvoje mysl zaostřila, jestli se chytila nějakého detailu, netušíš. Každopádně se před Kirelem objeví hladina jezera. Máš jakoby pocit, že tu vodu znáš, že víš možná i přibližné místo, kde se nachází. Je to kousek od té vesnice, kterou jste poměrně nedávno infiltrovali a potom odnesli masku a tak dále. A všímáš si, že před ním ve vodě leží tělo. Nahé, obklopené lístky. Je to všechno rozostřené. Máš pocit, že okolo jsou ještě další lidé, ale nějak je nedokážeš absolutně zaostřit. Teď jenom vnímáš to tělo. Všímáš si, že z něj stoupá vlákno. Stejné jako používá vazač tam daleko za Kirelem, který sleduje tvůj směr. A vidíš, že to vlákno je nepřipojené. Ale je ohromné. Vazač má kolem sebe úzká, občas větší, ale tohle je masivní. A není k nikomu přidané. Ale vidíš, jak se postupně hýbe. Jak ty kvítky, které kolem něj leží, jak tam postupně přibývají další, jak ho ohýbají. Ale ne na vazače, ale někam vedle Kirela v tuhle chvíli. Toho jsi všiml, nějak během toho, co jsi mluvil, tak se to stalo. Já se s ním furt bavím. Jasně, to pak jsi to dořek. Jo, a zkusím se, jako když si toho všimnu, já nenechám na sobě nic známost. A tím, co se děje a kde jsem, tak se zkusím zasoustředit na ten tlustý, jak jsi to říkal? Vlákno. Na to tlusté vlákno a jestli bych ho nemohl přitáhnout k sobě, jenom jako myslí tím, jak... Zkus si hodit na... Hele, hoď si. 6. Dobrá, zatím pokračujte, já rozmyslím. Třeba něco nám čeká na zase. Že si myslím, že se že nemohl být trpaslík, ale... Ty seš mnohem víc, protože už nevím proč. Já jsem říkal, že někdo jiný pomůže někomu jinému tě zabít. Ne? Jo, jasně, pomůže někomu jinému, ano. Tohle si dořek. A kdo pak je teda ten tvůj nový spojenec? Spojenec. Víš? Ono je to úplně jedno.
Já myslím, že to nepotřebuješ vůbec vědět. Já jsem si říkal, tyjo, jak já toho krále poznám, co já mu udělám. Useknu hlavu, nohu, ruku. A já jsem si řekl, víš, ty jsi mě naučil jednu věc. Ty, když se myslíš, že jsem ten hloupý trpaslík. Což ty nejsi, samozřejmě. Samozřejmě. Tak, že ta zloba a nenávist vůbec nepomáhá. Takže jsi mi odpustil. Ne, to vůbec ne. To vůbec ne. Za to, co jsi udělal, ti nikdy neodpustím. A už jenom z té postaty, toho, jaký jsi, já to cítím teďka trochu úplně jinak. A žádné pouto mezi náma není. My jsme spolu cestovali. Já jsem si myslel, že jsi můj přítel. Ale už jsem to řekl po tom, co jsme se vlastně nějakou záhodnou, možná náhodou probudili po tom, co jsi mě bodl do toho krku. Tak ten moment jsem věděl, že my k přátelé už nikdy nebudeme. A jediná věc, co se stane, tak umřeš. A jestli umřu taky, to vůbec nevadí. Protože vím, že umřeš. A přitom možná umřu taky. Ale jsou tu další věci, které jsou velmi zajímavé a které nebudou úplně dobré pro tebe. Podle toho, co jsem slyšel, tak jsi vydal za Maedras. A pokud se nepletu v tím mém malém trpaslíčím mozečku, tak nějakou... Podobně pleteš, ale povídej. Zkusím to, přece jen. Maedras měla spojence, což byl vazač nebo zhouba. Nějak si to nedokážu dát úplně přesně dohromady. To bude tím malým trpasličím mozečkem. Asi jak říkáš. Ne, mě nenasedeš. Dneska ne, Kyrie, dneska ne. Chceš teda mluvit o vazačovi, to je to, proč jsi tady. Já si právě myslím, že už asi takový spojenci nejste. Podle toho, co jsem posledních pár dní řešil a zažil. A myslím si, že ty a Maedras budete ještě hodně překvapení, co se bude dít. A nebyl bych si tak jistý, že jsi v bezpečí a že jsi Kyrael? Kyrael jsem, tím si jistý jsem. A v bezpečí si myslím, že budu taky. Ty jsi Drola nikdy moc neposlouchal, ani tenkrát, když mluvil na mostě. Zhouba a Vazač byli vždycky jenom spojenci, nic víc. Maedras a její armáda, Maedras a její moc byla vždycky samostatná jednotka. Je dobré mít spojence. Není to rozhodně nutné. To určitě ne. Mimochodem v tuhle dobu někdy, tak tvoje soustředění už se jako ozorientovalo trošku. Nedokážeš ho přitáhnout k sobě. Mm-hmm. Nicméně zatím se soustředíš asi opět. Patrně to zdá se je tvojí myslí, která se nějak orientuje na detaily v tuhle chvíli, který získává z okolí. Tak vedle Kyrela se skutečně objeví Drolo. To vlákno se pomalu ohejbá směrem k němu. A přestože ho nedokážeš přitáhnout k sobě, tak jak nad tím tak přemýšlíš, tak ti v hlavě začne znít hudba. Tichá, ale hudba, která ti pomáhá se soustředit najednou. Jo, jak seš roztěkaný i v tom prostředí ohromném, ve kterém seš, tak melodie. Poměrně známá, nejspíš si tvá hlava jako vysnila sama, aby dokázala se si poradit s tím, co se tady děje. Znáš si, koval si předtím, tak možná teď tady v té chvíli je to naopak melodie a písničky, které si znával. Dokonce víš proč a nejspíš i proto se ti tam teď usazují. A máš pocit, že bys to vlákno nejspíš díky tomu dokázal ohnout. Jenom prostě ne na sebe. A v tuhle chvíli vnímáš okolí, bohužel pouze další tři lidi. Že vnímám okolí další tři lidi? Pouze další tři lidi, ano. Pouze další tři. Ale záleží. Každopádně to vlákno se postupně od toho hýbá směrem na Drola. A vy pokračujte.
A můžu se teda ještě soustředit na to vlák. Nemůžu ohnout k sobě, ale můžu... Myslím, že bych ho mohl ohnout nikomu jinému než ke Drolovi. Teoreticky, kdybys chtěl, ano. A ty říká tři lidi. Drola, Krála a... Tu postavu vzadu. Vazače. OK. Jak říkám, není to výhra. Jenom, jo. Jenom prostě to... házíš a já ti vysvětluju, co se děje. Jasně. Nic z toho nemusí být výhra, samozřejmě. Jo. Zapomněl, můžete pokračovat. Malý trpasličí mozeček. To už bylo líno. Ale bylo to dobrý. Ne, ty říkáš, že jsem jenom spojenci? Ano. Jo, já už vím. Že vazač je spojenec, ano. Ale není nutnost. Víš, v koho jsi věřil celou dobu, když jsi byl v chrámu slova a meče? Chvíli ve Stvořitele, chvíli v Sargasse, chvíli ve Světlo. Teď aktuálně už jsem trošku procitl. Jo. Nejlepší je věřit sám sebe. Jo. No, na to ti nemůžu moc nic říct. Já jsem získal taky jedno spojence. Ale není dost silný a nejsi si jim dost jistý na to, aby se podělil tu informaci. Ne, já těch spojenců mám víc. Já taky věřím sám sebe. A v lidi okolo sebe. Vidíme. Já také věřím sám sebe. A v to, co se děje kolem mě. Ale ten normálně tak nedávno jsem seděl tak na lavičce a... Ten tvůj Sargas, Stvořitel, Světlo, seděl taky. To on tak dělá, to on tak sedí většinou. Jo. A nic moc od něho očekávat nemůžeš. Já od něho moc nečekám. Jak říkám, věřím sám sebe. A v to, co budu dělat. Takže si myslím, že se brzo potkáme, ne tady v tom moři obláčků a nějaký vláken a kejklí a kouzel. Já upřímně netuším, co tady vůbec děláš a jak jsi se sem dostal. To bude asi až... To ti možná vysvětlím někde, až se potkáme osobně. Já jsem... Taky nevím, proč jsem tě potkal, taky nevím úplně, proč jsem tady, ale... To, co dělám, nebo na co jsem se dal, tak... Bude zajímavé. A já se moc těším, až tě potkám. Reálném životě. Netěš se. Jestli se znovu potkáme osobně, lidi kolem mě jsou úplně mimo naše možnosti. Mimo. Klíčník byl silný. Ale ten tady tomu nešéfuje. To mi taky napadlo, že nešéfuje klíčník. Neboj. I s tím mojím malým trpasličím mozečkem. A nicméně... I on je vlastně jenom loutka. Tady jsou větší kádři. I na to jsem přišel. Všimáš si, že Drolo, který tam byl pořád jako jenom obraz, tak se teď už jakoby zhmotňuje úplně stejně jako Kirael. A potřebuješ pomoc? Nezvládneš to sám? Říkal jsem si, že s někým promlouváš, Kiraeli. Nečekal bych, že to bude zrovna Borgaš. Osobně sám nerozumím tomu, jak se sem dostal. Jak je to možné? Zdá se, že objevil nějaký druh moci? Těžko říct. On? S jeho omezeným druhem chápání? Já tomu také nerozumím. Možná mu někdo pomohl. Kdo? Alamis odmítá dělat cokoliv. V podstatě cokoliv. A někdo jiný už moc nemá. V posledních chvílích se tu zjevil Stvořitel, zdá se. Najednou se zjevuje? Jak už jsem říkal, měli jste tendence a v posledních dnech zde prorazil a klíčník jim šel po stopě. Nicméně teďkon, alespoň podle toho, co jsem se dozvěděl, tak pan Borgaš velice brzy zemře. Já jsem měl za to, že už je dávno mrtvý. Ale nějak neví, kdy chcípnout. V nedávných horách kousek odsud právě explodoval kámen. Nějaký blázen ho odpálil. Zní jako pěkný blbec. Ano, vypadá to tak, protože zavalili sami sebe. Začínáš slábnout mimochodem. Máš pocit, že se vzdaluješ. Takže... Bude ta síla přátelství nejspíš. Ano.
O té síle přátelství se ještě povíme. A Drolo, na tebe se těším taky. Klíčníkovi jsem nedávno mával. A vás oba. Na vás oba se moc těším. Je mi líto, že se to nejspíš nestane, protože bych si rád vytapetoval ty koupelny s panem Ruprechtem, když už je tady někde. Ale jak říkám, ta lavina a zdá se, že váš postupný odchod znamená, že umíráte, takže... To mě mrzí, že neuvidím. Já se myslím. Před chvíli si tady nesl silné řeči o tom, až se příště uvidíme. Možná se tě tam zajdou vykopat. Nevím, o čem mluvíte, ale klidně přijďte. Já se budu těšit. A třeba za mnou bude pár tisíc lidí, kteří mě budou bránit. A třeba taky ne. Spíš ne. Uvidíme. Sami nevíte, kde jsem. A sami nevíte, co dělám. Já si myslím, že ty sám nevíš, co děláš. Tak jako celou dobu. To bude ten malý trpasličí mozeček, že? Je to tak. A nedostatek vedení. Každopádně, Kirali, zdá se, že nám skrz řeku stvořitele brzy přijde pár tisíc nepřátel, tak aby jsme se na ně připravili, když nám poskytl tak krásnou informaci v této konverzaci, ne? Když myslíš, že to byla taková informace? Ale přece, co by mohl trpaslík s takovým malým mozečkem vědět? Právě. Já přijímám informace, které v konverzacích padají a jak říkám, děkuji za tuto malou stopičku. Velmi rádo se stalo. A těším se. Já se fakt už těším. Opravdu slábneš. Máš ještě pár momentů, pokud chceš něco udělat nebo říct, a pak se nejspíš vytratíš skutečně. Pamatuj se na má slova, Borgaši. Tvá rodina by se za tebe styděla. Jaká loutka se z tebe stala. Já ti tu hlavu stejně useknu. Sráčí. Takových bylo. Necháš se zmizet. Uh-huh. Tu chvíli, kdy úplně mizíš, tak vidíš, jak to vlákno opravdu už visí přímo nad Drolem. A v tu chvíli se rozpouštíš. Měli bychom si dělat starosti s těmi tisíci muži ze severu? Nemyslím si. Naše jednotky už jsou zde. Ne ve velkém počtu, ale s tím, jak se teď na mě konečně připojil první nezničitelný, bude všechno o něco snažší. Vidíš, jak z té vody to tělo stoupá. Klepe sebou a i Drolo vypadá, že se snaží přejmout nějak tu kontrolu. Mám pocit, že se to Vazačevi až tolik nelíbí. To, co jsme zde provedli. To jsme ale očekávali. A myslím si, že to za to stojí. Ano. Jen je otázka, jestli jsme to udělali právě včas, ale... Načasování mě taky trápí. Mluvili o nových spojencích a mluví o velké armádě. Ano, bylo by hloupé si Vazače odklonit zrovna v tuto chvíli. Nevím, co si myslet. Já bych tady tuhle skupinu dobrodruhů nepodceňoval. Vím, čeho jsou schopni. Oni jsou patrně mrtví, ale... Klíčník právě hlásí, že je zavalila lavina takového kalibru, že by to mohl přežít jen... Vlastně nikdo. Jsou mrtví? Ano, všichni. To znamená, že naše pozornost kolem nich může ustoupit. Jediné, čeho se obávám a co se mi nelíbí, je, že nevím, co zde dělali. Pokud skutečně odhalili informace z listin, které jste vy si nechali, a ty, jak jsi říkal, si je nečetl, mohli tu knihu získat? Zdá se to. Borgaš jediný ji četl. Borgaš jediný se objevil. Pak je nejspíš pohřbená s nimi. Stálo by za to se tam možná potom podívat. Ale jsem rád, že klíčník dokončil moji práci. Ano. Každopádně, klíčník se bude moci snad vydat dokončit úkol. Pochytat všechny kněží. Nikoli. Jak už jsem ti říkal, nám nejde o stvořitele. To už je starý, otrávený, nemocný bůh. Ne. Klíčník nám najde cestu na jich a pak najde způsob, jak se postarat o našeho posledního.
přítele. No, Kyraeli, odpočiň si. Já se s ním jdu domluvit. A s ním odchází. A nezničitelný odchází s ním. Mm-hmm. Takže jsou mrtví. Nechť válka zlá se ti vyhýbá. Jsi to ty, Borgaši. Byl jsi to ty. V těch slovech, která ti z nějakého důvodu i přes všechny entity, které se v tobě perou, utkvěla v hlavě, tak zatímco sleduješ hladinu jezera, která už se uklidnila, tak za svými zády zaslechneš třepot křídel. Jen o malý moment později ti na rameno přistane dvojice pařátů. Když se otočíš, tak ti na rameni přistane Rupík. Já, kluci. Ne, to se měl říct. Já? Ne, tak to se já jsem vás chtěl strašně moc poděkovat za všechny Strangery, protože si vaší podpory jako spojenců strašně moc vážíme. Za celou tu dobu, co nás podporujete, co nám posíláte, vaše dary, vaše zlaťáčky, mňáčky, tak jsme toho dokázali udělat strašně moc. A za to vám patří obrovské díky. Moc děkujeme. Ruka. Ty vole. Víte někdo, jak se léčí probodlá plíce? Ty vole. Ty vole, vytáhni to z něho!